Ahoj, vítám u dalšího epického dílu z Tekuj.cz podcastu. Tentokrát je se mnou ve studiu Marek Palatinus alias Slash, velice známá česká bitcoinová osobnost i světově známá bitcoinová osobnost, protože Slash založil Slashpool, založil Trezor, je CEO Satoshi Labs Holdingu, bavíme se o Trezoru, hardwareových peněženkách a ostatních firmách taky v tom holdingu. Bavíme se o minulosti, současnosti, budoucnosti bitcoinu, zkrátka díl, který prostě musíte vidět. A sponzorem podcastu je společnost Brains, Brains se dvěma i, která má Brains Publishing, kde vycházejí knížky, jako je moje Bitcoin odluka peněz od státu, a nebo nedávná knížka Bitcoinový standard od Seyfedina Amuse. Tady ty knížky všechny probíráme s Kristiánem Čepšarem v dílu o Brains Publishing. Brains je těžební firma, provozují Slashpool, provozují Brains OS. Pokud vás zajímá cokoliv o miningu, jak knížkách, tak o miningu samotným, tak se mrkněte na brains2i.com. Dalším sponzorem podcastu je společnost Trezor, Trezor hardwareové peněženky. S dnešním hostem Slashem se bavíme o hardwareových peněženkách hodně do detailu. Probíráme jak původní model One, tak i novější model T a budeme se bavit i o dalších modelech, které jsou chystané. Hardwareové peněženky Trezor, trezor.io. A posledním takovým srdcovým sponzorem podcastu je biomasíčko.cz. Biomasíčko.cz, to je vyzrálý hovězí z kraviček, který se v létě jsou na pastvinách, v zimě zase jsou ve stájích a jedí seno. 3 týdny vyzrálé hovězí v biokvalitě. Biomasíčko.cz s promokódem STEKUJ dostanete 10% slevu na svůj první nákup. Ještě se kouknout na biomasíčko.cz, teďka v srpnu bude zase další závoz. Díky a už jdeme na díl se Slashem. Ahoj, u dalšího dílu z Tekuj.cz podcastu máme tady dneska velmi vzácného hosta, Marek Palatinus alias Slash. Ahoj. Slashe, ahoj. Slashe netřeba asi zas tak moc představovat. Je to zakladatel Trezoru, světové první hardwareové peněženky, respektive vynálezce, jestli můžu říct. Vynálezce Trezoru a zakladatel firmy potom Trezor a holdingu Satoshi Labs. A kromě toho taky jsi zakladatel jednoho z prvních mining poolů, ale o miningu se tady asi až zase tak moc bavit nebudeme. Na to tady mám lidi potom spíš z Brains, který ten pool od sebe postupně převzali. Tak, já bych se chtěl pobavit nejdřív o tom, jak Trezor začínal, a ne úplně z pohledu, jak jste ho jako vynalézali, to si asi probíral už někde jinde, spíš z takový té firmní biznisové stránky. To znamená, vy jste se na začátku rozhodli, někdy asi v roce 2013, tuším, udělat crowdfunding, udělat v podstatě pre-sale na to zařízení. Natočili jste k tomu video a dělali jste to přímo za Bitcoin, tuším. Jo. A tak jestli nám můžeš popsat ty okolnosti, proč jste to nedělali třeba přes nějaký Kickstarter a proč jste se rozhodli jít tady tou cestou toho pre-sale? Mě ta zmínka o biznisu jako rozesmála nebo pobavila, protože jsme to vůbec nerozvíjeli jako biznis. My až i tu firmu jsme založili ve chvíli, kdy nám prostě na České poště řekli, že jako tisíce zásilek nám prostě jako neodešlo bez nějakého bez nějakého IČA a že prostě výroba nám prostě Trezory neudělá bez nějakého IČA. Já jsem podnikat jako nikdy nechtěl. Jo. To se tak nějak prostě stalo. Se přihodilo. Aha. Takže vy jste začínali jako prodávat Trezor jako ještě bez ne, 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 to už jako... Ten úplný začátek bylo, že jsem se Stykem potkal v Brmlabu 2010-11 možná. A tak nějak prostě jsme si v Brmlabu prostě nerděli u počítačů a vymýšleli jsme. Já jsem tam měl nějakou přednášku o bitcoinech nebo o tom, co vůbec bitcoin je, že to bylo hrozně brzo. A tak nějak jsme se přesto seznámili a vymýšleli jsme, kde co by se jako dalo zlepšit a bylo to úplně prostě... Já to říkám jako, že jsme prostě byli pankáči. Já si myslím, že ještě furt jako jsme pankáči, jenom už to potřebuje mít nějakou formu, aby se to jako celý nerozpadlo. Postupně jsme právě na to nabalovali takový ten střed s tou realitou, protože i já i Styk jsme jako softwaroví vývojáři nebo prostě lidi jako softwaroví, tak až potom ten střed s tou realitou, nějaká výroba, nějaký posílá, nějaký e-shopy, příjmy plave, prostě to jsme vůbec netušili, jak se to dělá a vlastně nás to ani jako nezajímalo. My jsme chtěli dostat ten Trezor k těm lidem a tohle byly překážky, které jsme prostě nějak museli dát. Mm-hmm.
A proč jste se teda rozhodli udělat ten pre-sale a nejít jako nějakou cestu třeba nějakých jako nějakého externího financování přes VCčka nebo něco takového? No my jsme viděli, že ta potřeba nějakého produktu tady prostě je. On Trezor nespadnul úplně z nebe, jo. Tam byly nějaké diskuze i v bitcoinové komunitě, byly i nějaké pokusy, o kterých jsme si teda mysleli, že jako nikam moc nepovedou, jo. Že to bylo takový hurá, máme tady Arduino, jdeme udělat hardwareovou peněženku. Jo. Mm-hmm. Ale jo, nebylo to úplně, že ostatně Satoshi taky nevymyslel to úplně prostě tak, že by se jednoho neprobudil. To prostě poskládal strašně moc dílku do nějakého balíčku. Taky ta hardwareová peněženka je prostě poskládá nějaký konceptu dohromady do nějakého produktu. Mm-hmm. Takže my jsme prostě věděli, že to dělat chcem. Ta poptávka tady byla, respektive ta poptávka na tehdejší komunitu, což bylo, já bych řekl, nějaký tisíce lidí jako celosvětově, jo, jako mm-hmm. Bitcoin. A tak jsme si řekli, že to prostě uděláme primárně jakoby pro ně. My jsme jako přišli za výrobcem, že chceme udělat náklad. Jako, z těch si to pamatuje líp. Já myslím, že 1000 nebo 2000 kusů prostě a že jako konec, jo, že ne nějaký biznis jako rozdíl. To bude jednorázovka. Chtěli jsme to prostě udělat a uvidíme, jo, že prostě žádný biznisový plán, žádná prostě... Prostě jako nic kolem toho nebylo. Jo? Prostě nás to bavilo, chtěli jsme to udělat, viděli jsme tu potřebu, viděli jsme řešení, tak jsme do toho šli. A pak jak jsme tady o tom uvažovali, tak jsme si říkali, tak uděláme kampaň na Kickstarteru. Prostě tehdy to docela frčelo, já už to nesleduju, nevím, mám pocit, že Kickstarter už není to, co bývávalo po té, co tam spoustu projektů jakoby nevyšlo a myslím si, že to už je spíš jaký standard, že ten projekt jako nevyjde. Tak jsme si řekli, tak prostě půjdeme na Kickstarter, řekneme si o peníze a prostě podle toho, jaký bude zájem, tak tolik toho prostě jako uděláme. Jo, že vlastně nešli jsme do nějaké, jako jak říkám, my jsme prostě jako do toho nešli s tím, že jdem podnikat, že jdem prostě udělat firmu, že prostě jdem mít zaměstnance nebo něco takového. No a tam jsme docela tvrdě narazili, jak jsem říkal o těch jednotlivých střetech s tou realitou, tak jsme narazili na to, že Kickstarter nám to jako nechtěl otevřít. A jako upřímně oni se nikdy nevymáčkli, proč, to bylo takový spíš jako... slow loris, útok, jak se z počítačové terminologie, že prostě jen pomalu odpovídali, nereagovali, všechno jim trvalo, prostě měsíce prostě se táhlo jenom to, jestli nám schválili prostě tu landing page, ty informace, co jsme tam měli. A prostě kličkovali zleva doprava, byla s nima úplně šílená komunikace. A my už jsme mezi tím ta jako produkce, nebo ten vývoj jel a jsme si říkali, hele, tohle nikam nevede, už na to prostě nemáme nervy. Můj osobní odhad je, že se toho prostě báli, Bitcoin neznali, bylo nějaká obskurní věc, možná se báli toho, že to je scam a z nějakého důvodu nám to prostě nechtěli říct jako otevřeně a tahli nás z nás prostě věci, které jsme tou dobou prostě nemohli vědět, ale které objektivně nikdo ani v jiných projektech prostě neuvádí, jo, nebo prostě takový věci, prostě jo, jsme si říkali, na to kašlem, to nikam nevede. A tak když jsme teda jako bitcoineři a když máme ten Bitcoin, to je peer-to-peer síť na platby, no tak vykašlem se na Kickstarter a že jo, tam byly takové věci, že v Čechách to nejde, že to musí být v zahraniční firma, tak se kašlem na Kickstarter, uděláme si to prostě napřímo a spíchli jsme, vlastně z těch informací, co jsme pro ten Kickstarter měli, jsme spíchli takovou jednoduchou webovku, hodili jsme tam to video, přehráli jsme slovo Kickstarter v tom videu za něco jiného, jsme to vystřihli, já si tam nepamatuju, a pustili jsme to na webu a napsali jsme na Bitcoin Talk, prostě tady jsme. Mm-hmm. No a lidi nám posílali Bitcoiny, takže jako dobrý. Jo. Tady to je prostě model 1, že jo, který jste tehdy prodávali, nebo tehdy byla ještě ta metalická verze, tuším, ale ten model je v podstatě 10 let jako to samý pořád, že jo? Je to přesně to samý. A pořád je prodávaný, pořád je funkční, což mi přijde jako relativně nevídaná věc, jako v té elektronice, že prostě můžeš prodávat jako jedno zařízení 10 let a není tam jako, není to jako obsolít. Je to jako anomálie, samozřejmě můžeme se bavit o nějakém designu, jo, jestli nějaký takový subjektivní věci, ale vlastně ten koncept Trezoru byl, že my jsme vzali totálně to minimální, nutné, co tam prostě musí být a dali jsme to prostě do plastové krabičky. Takže díky tomu je to prostě stále takový ten minimalistický, takový ten zlatý standard. Funguje to a jako není tam jako objektivní důvod,
jo, můžeme se bavit o tom, nespojím to s iPhonem a tak, od toho jsou prostě nějaký, jako pracujeme třeba nějaký vyšší produktivní řadě, která bude mít baterku, Bluetooth, všechny takovéhle věci, ale z pohledu toho minimalismu a té jako nerozbitnosti a jednoduchosti a jako toho konceptu, už je to jako feature creep. Mm-hmm. Že prostě už se ti to může rozbít, baterka, prostě ta lionka ti odejde, nevím, Bluetooth, změní se někde něco, prostě už to jsou věci, které nejsou potřeba k tomu základnímu, k té základní funkcionalitě. A ten, jako ta jednička, ten Trezor Model One prostě stále funguje, furt prostě ty privátní klíče, ty matematické operace nad tím jsou furt stejný, což není pravda, že jo, máme prostě Segwit a Taproot a tak, takže, ale v rámci nějaký možností prostě ten koncept je furt stejný, takže to šlape. Jo. Takže vy jste před těma 10, možná už teďka 11, 12 lety si šli pro peníze napřímo od lidí, udělali jste pre-sale a potom, co mi přijde jako relativně fascinující i v tady té oblasti, i po tolika letech, je to, že Trezor nikdy nevzal externí financování, že to v podstatě vždycky bylo tažený z reinvestic zisků, že, jestli tomu správně rozumím. Bylo tady to cílený z vaší strany od začátku, nebo jak se to postupně rozvíjelo, že jste si jako řekli třeba, i když jste měli nabídky, že prostě nebudete brát ty externí finance? Jo. Já si úplně nepamatuju nějaký moment, kdyby jsme prostě bouchli do stolu a řekli, tak takhle to bude a jako nikdy. Ale vlastně ani si objektivně nespomínám, že bychom nějak vážně zvažovali, že jakoukoliv nabídku vezmeme. My jsme to nepotřebovali, ten biznis škáloval jako relativně dobře. Vlastně stejně jak rostla ta poptávka, tak my jsme prostě dokázali ty věci profesionalizovat, rozvíjet. Jako ještě k tomu, jak jsem říkal, že ten hardware vypadá zvenku 10 let furt stejně, tak vevnitř je to něco úplně jiného. Ten z pohledu softwaru to je jako mnohem profesionálnější, předělaný několikrát, prostě to co ta přidaná hodnota tam, kterou já jakoby vidím, co my děláme, je ten software vevnitř. Takže to je to, co se vyvíjelo těch 10 let postupně s tím, jak se prostě profesionalizovalo to celé odvětví, jak těch bitcoinerů bylo víc, byla větší poptávka, škálili jsme prostě biznis, logistiku, posílání, jo, customer support, všechny tyhle věci. Mm-hmm. A já vlastně jako si nespomínám, jako asi jeden konkrétní bod si vzpomínám, kdy nás to jakoby doběhlo, a to je, že v tom Bullrunu 2017 jsme, a to bylo jako úplně extrém, to prostě vyrostlo meziročně 30krát, ta poptávka. Poptávka pod rezervu. A to jsme prostě nebyli schopni uškálovat a tehdy jsme se vlastně na prodeje stali vlastně dvojkou, protože Ledger měl externí financování a v době, kdy my jsme prostě byli půl roku na suchu, protože prostě jsme, než se rozjede výroba, to je prostě hrozná doba. Tak prostě jsme ztratili ten statut jiný pro nejnižší peněženky tehdy. No. Takže tohle mě jakoby mrzí, jako z pohledu nějakého ega mě to mrzí, z pohledu nějaké udržitelnosti a biznisu mi to hodně koncepčně o tom uvažujeme spíš jako o rodinném biznisu, než jako něco, co prostě chcem naškálovat do nesmyslu a potom vyexitovat za nějaký prostě peníze, který, nevím, nám někdo dá. No, ten koncept byl ten, že nás to baví, je to něco, kde se realizujeme jako intelektuálně, je to velmi, velmi dobrý biznis, jako i tak, aniž bych prostě musel přijímat stovky milionů dolarů jako externí investice a děláme něco smysluplného a nikdo nám do toho nekecá a nemusíme kompromitovat ty naše ideály, protože prostě když já se stykem bouchnem do stolu, že něco nějak bude, tak jako dobře, může nám půlka firmy odejít s tím, že s tím nesouhlasí, ale není tam jako nikdo, kdo by řekl ne, prostě já jsem vám dal peníze, bude to jinak. Mm-hmm. A jako já to tak beru, že prostě ten, my děláme produkt a směřujeme ho tak, aby byl dobrý pro lidi a ne, aby vypadal dobře na papíru pro investora, který ho prostě potřebujeme oslnit, že potřebujeme další kolo peněz. Jo. Možná ještě, co se té škálovatelnosti týče a toho roku 2017, Trezor byl vždycky vyráběný v České republice, že jo. Je tady prostě výrobní firma, kousek od Prahy, jak už jsem prostě slyšel několikrát, nevím, jestli jsme to říkali i veřejně, tak prostě je možný tam kdykoliv zajet, pobavíme se v češtině, obrovská výhoda. Na druhou stranu nebylo by třeba levnější a možná i škálovatelnější vyrábět právě třeba někde v Číně a nevím, jak to dělá třeba Ledger, jestli to, jakým způsobem to dělají.
Já upřímně taky nevím, jak to dělá Ledger, jako moc jsem to nezjišťoval. Na těch posledních kusech je Made in China, takže to asi jako... Ledgeru. Jo. Aha. A u nás je to tak, no, jako my jsme relativně malá firma, asi, nebo střední firma z pohledu nějakých jako objektivních jako měřítek. A ta flexibilita a nějaká ta predikovatelnost a nějaká ta jistota je pro nás asi v tomhle ohledu lepší, protože zase, abych to řekl, já se vnímám, že jsem vlastně docela konzervativní, ale ten svět kolem mě je jako hodně divoký. Jo. Bitcoin to je prostě obrovská jízda. A takže jako ta konzervativnost tady v tom je docela dobrá, protože jít do nějakého rizika, typu teďka to potřebujeme v Číně naškálovat, na tom jako dojelo jako hodně firem, že měli jako velký oči. Takže říkám, tento prostředí roste, jako daří se nám, profesionalizujeme to, děláme nové produkty, zlepšujeme ty stávající, a takže jako za mě spokojenost, já nepotřebuju prostě to nějakým způsobem vyrábě v Číně. Jo, jsou tam další rizika, který samozřejmě security určitě. A tak, jo, a že prostě to, že to máme pod kontrolou, má i biznisový, i security jako výhody. Mm-hmm. Jo. Ještě menší odbočka, když už jsme u tady té jako, starší historie. Zažil jsi ještě na Bitcoin Talku Satoshiho vlastně? Byl jsi tam v té době? Byl jsem tam v té době. A dokonce jako někde hluboko v paměti mám na to, že jsem mu i odpovídal na nějaký mail. ale to už asi jako nedohledám. Jakože ten overlap tam byl pár měsíců, a takže jako pamatuju to, a když zmizel, tak to byl jako pro všechny docela velký šok. Nečekali jste to, že? Ne, vůbec. To je super. Tady to. Dobře, ještě jsem se chtěl zeptat tady u těch počátcích trezorů, jestli bylo nějaký kritický místo, kde to vypadalo, že budete muset třeba trezor zavřít jako firmu a prostě, že to nevyjde ten záměr. No, takový body byly asi dva, co si vzpomínám. Jeden byl bear market, myslím, že to byl právě ten jako 15-16, kdy jako z dnešního pohledu už je to jako easy, jo? Ale tehdy to byl prostě fakt dlouhý období temna a nebyl nějaký historický precedens o tom, že se to jako opravdu změní. A my jsme tam jako jeli docela dlouho v červených číslech, protože už jsme prostě měli nějaký personální výdaje, kanceláře, všechno tohle. A opravdu už tam jako byl moment, kdy jo, investora jsme nechtěli, navíc jako ve chvíli, kdy se úplně nedaří, to není úplně nejlepší moment, jako, takže i kdyby jsme chtěli, tak bych to asi v tu chvíli jako neudělal. A jako nebyl úplně nějaký světlo na konci tunelu. A že prostě nějak jsme to jako utáhli, ale tehdy to bylo jako špatný. Jo. No a ještě možná pro kontext, koncem roku 13 zavřeli Silk Road, začátkem roku 14 padl MT Gox, což jako bylo 90% jasně. Bitcoinové ekonomiky Silk Road jasně. A Mt. Gox. Takže to tehdy vypadalo jako, že opravdu Bitcoin ztratil ten svůj smysl. A tehdy, že byly ještě právě ty spekulace o tom, že celá ta cena vyhoněná v tom roce 2013 byla vlastně manipulace Mt. Goxu, takže to vlastně bylo celý umělý. Takže jako nikdo moc neměl nějakou vizi, že by se to dalo zopakovat opět bez nějaký manipulace, ničeho. Mt. Gox byl tehdy jako naprostý úkaz, jo. To si myslím, že si lidi nedovedou, jako, nebo těžko si dovedou představit, jak masivní část jako Mt. Gox tehdy volumu celkově nějakého fokusu. Tehdy jsem prostě potkal spoustu lidí, kteří vůbec nevěděli, že je možný si bitcoiny poslat z Mt. Goxu ven. Oni prostě mysleli, že to je the Bitcoin, tady mt.gox.com, že to je prostě ono, jo. A takže prostě potom spoustu lidí, jo, já říkám spoustu lidí, a prostě pak ještě dva roky poté jsem se potkal jako s lidma, který říkali, mám Bitcoin, to ještě žije, když to nějak vyhackovali, jo. To bylo jako naprosto rozšířený. A Takže tam opravdu jako to bylo takový období temna, kdy jako nebylo vůbec jistý, že se to zvedne. Jo, teďka už nějaký precedenty, nějaký cykly máme. Jo, neříkám, že historie se neopakuje, ale nějakým způsobem se prostě rýmuje. Takže to byl jeden bod. Druhý bod, kdy
to nebylo úplně ideální, bylo, že vlastně já jsem tady mluvil o Stykově, ale Trezor jsme začínali ve třech, byla tam ještě Alena Vránová. A tam to vlastně bylo taky těžký období právě, myslím si, tak nějak to 15-16, kdy jsme vlastně se pořádně nedokázali dohnout na tom, jako kam to má pokračovat. A teďka já jsem měl nějaký pohled, ale ona měla taky asi svým způsobem zcela validní pohled, ale jako nebyli jsme schopní to dát jako dohromady. Mm-hmm. A tam jsme třeba jako rok přešlapovali v tom, že se nejsme prostě schopní si říct, jako, co ten produkt má být, co do toho máme přidávat, jakým způsobem to jako propagovat. Jo. Byli právě v té době, kdy i jako Bitcoin bylo takový nejistý, co se stane, tak jsme uvažovali, že z toho uděláme spin-off jako obecně na nějakou jako kryptografický klíč pro logování do různých služeb a šifrovaný mail a takovýhle věci. Mm. Není to nic, co by jako samo o sobě jako taky nemohlo fungovat, ale vlastně jsme uvažovali s tím způsobem o nějakým spin-offu, protože to vypadalo jako, že Bitcoin je mrtvý, jo, když to řeknu. Jako, z toho biznesového pohledu nás to prostě nebylo schopný jako uživit. Yep. Takže v jednu chvíli jsme si prostě řekli, že se teda jako rozejdeme, rozešli jsme se jako v dobrým, došlo tam k nějakému, prostě jsme se vyrovnali a díky tomu jsme prostě jako se Stykem potom, řekl bych, jako teď jsme víc takový jako zaměřený k nějakému jednomu cíli a myslím si, že tam ta friction z toho rozhodování, toho úplně top managementu prostě není. Mm-hmm. Jo, a na to jsem se právě chtěl taky zeptat, ty jsi se stal CEO, od začátku byla CEO Alena, až do toho roku teda 15-16 řekněme, a teďka seš teda ty posledních 6 let asi CEO Trezoru. Jak ti tahle role sedla a co jsi vlastně dělal předtím v Trezoru? Jako, jestli jste měl nějaký oficiální role, ale co jsi dělal předtím a jak se to změnilo potom? No, já myslím, že mohli bychom se podívat do rejstříku, ale myslím si, že nějak 2017 jsem se jako oficiálně tam nastoupil na roli CEO. Aha. A ty jsi to jako přesně jako řek, jako my jsme si na žádný nálepky moc nehráli, prostě jsme ty písmenkách jako porozdělovali, jak by to dávalo. A původně byla Alena jako nejvíc jako biznisová, jsme si říkali, tak ty tam máš to jo. Styk byl jednoznačně nejvíc specialista, technologický jako, že, programátor, prostě kryptografie, všechno, tak ten tam měl to T. A já vlastně nevím, co jsem měl, něco jsem měl. A pak když teda vlastně jsme se s Alenou rozloučili, tak to úplně stejným způsobem jako přišlo dál a nějak to prostě padlo na mě. To nikdo tam to prostě mít musel. Tak a jak říkám, my jsme oba dva prostě počítačoví nerdi a tohle jako pro mě osobně a jako celý Bitcoin a celý Trezor byla jako obrovská osobní škola, kdy to dám k dobru, že já jsem šel dělat Bitcoin právě proto, abych se nemusel bavit s lidma. A skončil jsem prostě tam, kde jsem skončil. Takže, ale jako já toho nelituju, že stejně jako vždycky jsem nesnášel na těch pohovorech, protože předtím jsem dělal v nějakých firmách, vždycky jsem nesnášel ten dotaz, jako kde se vidíte za 5-10 let, protože já nevím, prostě to jsem tam nikdy neuvažoval. Ale vždycky prostě, když mě to někam zavanulo, tak jako jsem po té příležitosti nějak jako zašel. Takže kdyby se mě tehdy ve 2010 někdo zeptal, jako kde se vidím za 10 let, no tak to poslední, co by mě napadlo, je, že budu CEO prostě hardwareové firmy. Krásný. A kdy vlastně vznikla nějaká první konkurence Trezoru? Byl to Ledger? Ledger je tady asi nejdíl, že jo, z těch ostatních výrobců. Byl to Ledger. Jakoby vtipná storka je, že na otvírací party Trezoru byli vlastně CEO a CTO Ledgeru. Ještě v době, než to, tady v Praze, my jsme vlastně pozvali nějaký kontributory a nějaký lidi jakoby z komunity do Prahy na takovou jako party, když už jsme to teda konečně doklepali a poslali. A byli tam lidi z Ledgeru, kteří tou dobou teda už jako na Ledgeru pracovali. A já myslím, že oni to 2014-15 nějak takhle vydali Ledger. No. Ale jako tam je zajímavý, že opravdu ta kultura jako Trezoru a Ledgeru je jako úplně jiná. Jo. Takže že jako mám pocit, že stále jako
každým rokem dál a dál se jako míň a míň přikážíme. Jo. V čem myslíš, že jako jsou ty hlavní rozdíly mezi Trezorem a Ledgerem jako v té kultuře? No takhle, já jsem v Ledgeru nikdy nepracoval, ale jako mám pocit, že a hled, vlastně nevím, jestli se chci úplně jako o Ledgeru takhle vyjadřovat veřejně, ne ve špatným, ale myslím si, jako, že jsme tím, jak jsme prostě vyšli z té komunity a jsme prostě takový, jako neměli jsme žádný jako ambice dělat nadnárodní prostě unicorny firmy a tak, tak jako to vnímám, že jsme výrazně víc jako u toho Bitcoinu. Mm-hmm. Zatímco Ledger prostě už má kolik, já nevím, teďka tohle dobu, jestli uzavřou tohle kolo, budou mít půl miliardy dolarů jako v investmentu od všelijakých venture kapitálů, kapitálových firm, jejich jména ani nedokážu vyslovit. A to je podle mě prostě jako inherentně prostě úplně jiný jako biznis z toho pohledu, jak se rozhodujou prostě, jaký jsou cíle, co pro koho dělají, jaký jsou motivace, a to je něco, co se prostě v dlouhodobém horizontu musí projevit, a tam jako docela cítím. Mm-hmm. Jako ať než si každý udělá nějaký svůj obrázek, ale já tam hodně cítím. Jo. Trezor byl od začátku založený na té Bitcoin open source filozofii. Mm. Hardware, software, firmware, všechno prostě otevřený. Myslím si, že i s tou jako nejvolnější licencí, že jo? MIT licence to myslím? Ty jo. Tak to jsem tě nachytal, ale to si může každý uvědět. Já myslím, že to je GPL. Myslím, že to je GPL. Dobře, ale je to ta licence, že můžeš v podstatě všechno vzít, prodávat Nesmíš to uzavřít. Nesmíš to uzavřít a nesmíš používat jako jméno Trezor, že jo? Jo. Protože to je zase trademark. Mm-hmm. Tak. Takže vznikali konkurenti jako Ledger, pak prostě spousta dalších hardwareových peněženek a některý z nich jsou open source, některý ne. Mě zajímá, jestli některý z tady těch konkurentů přinesl zase nějaký další zajímavý pokrok, který by třeba potom se vrátil do Trezoru. Protože to je jakoby ten ethos open source, že prostě všichni to pospolučně rozvíjíme a pomáháme si vzájemně. Yeah. Jako je spoustu kontributorů, který jako do Trezoru zvenku dali nějaký kód. Mm-hmm. Jeden čas byl hodně aktivní Salim, to je jo, slavný kluk. Neptal jsem se, ale myslím si, že už nic dlouho, jako, že už nic nedělá. Aha. On už nějak jako, že to jemu bylo kolik, 13, 15, jako když prostě komitoval do Trezoru, to je neuvěřitelný. A myslím si, že teďka už prostě má svý starosti a zájmy prostě jiný, takže jako už jsem o něm dlouho neslyšel. Ale těch lidí jako byla celá řada, a takže jako nedokážu takhle úplně jako říznout. Jo. Rozhodně ta přidaná hodnota tam je. Co se týká té konkurence vysloveně jako prostě jiných brandů, tam hele, jako upřímně úplně z hlavy takhle, jako, že bych si pamatoval, že je nějaký BIP, který vymyslel někdo jiný a my jsme ho naimplementovali. Nechci nikomu křivdit, neříkám, že se to nestalo, ale jako, měl jsem pocit, že je to spíš jako tou druhou stranou. Ale jako, je možný, že tam nějaký BIPy, který implementujeme, jsou. Jo? Nechci kecat. Jasně. Jo. A možná pojďme trošku rozebrat ten bug bounty program. Ty jsi to trošku nakousil právě tím Salimem. To bylo asi pro rozvoj Trezoru a udržení jako té bezpečnosti toho právě, co je vevnitř, asi jako nejzásadnější, že byly tady ty externí kontributoři. No, já si myslím, že to nejzásadnější byl právě ten open source model, kde z mýho pohledu není ani tak zásadní to, že to někdo může vzít a jako udělat z toho něco jiného, ono těch klonů Trezoru, a to vím, že to Stake dělal nějakou rešerši, už to je roky dozadu, bylo 40+. Jo, takže jako takový jako iránský Trezor a já nevím, takové Trezor a hranatý Trezor a ruský Trezor a já nevím, jaký Trezory. Takže, nebo takové klony. Takže určitě to umožnilo vznik různých takových jako dalších projektů, ale ten nejdůležitější bod za mě je ta otevřenost a ta auditovatelnost. Jo, že to může
ten security researcher si prostě stáhnout z GitHubu, dáváme, že můžeš si to rozjet nejenom na hardwareu, a máme i různý softwarový emulátory, od toho vznikly různý ty P-trezory, a takže že máš ten emulátor jako ve formě jako Raspberry Pi s displejem a tak. Takže pro ty výzkumníky bylo jednoduchý si to jako rozjet, nebyly tam žádný NDAčka, nemusí psát nikde maily, prosím, pošlete, prostě chci zkoumat něco takového. A to nám, myslím si, že spíš než feature, tak nám to dalo právě ten, řekněme, klid při usínání, že se nám koukají pod ruce lidi, kteří jsou jako hodně dobrý a který se to vlastně snaží rozbít, ne kvůli tomu, aby okradli nás nebo jiní lidi, ale kvůli tomu, že je to prostě intelektuální challenge a jako reportovali ty chyby nazpátek. Mm-hmm. Takže abych to řekl, ta auditovatelnost je ta zásadní přidaná hodnota a z toho pohledu, že jsme byli otevření, a jsme otevření a že umožňujeme těm lidem se v tom jako svobodně vrtat, tak na základě toho přišlo jako hromada podnětů, zlepšení a security fixu. Mm-hmm, jo. A Salim Rashid byl právě historicky ten nejaktivnější, nebo dostal nejvyšší bounty, že jo? Co jsem koukal právě na tu naši stránku, Trezor/Security, tak Salim tam je jako v tom boardu nahoře a byl asi nejmladší taky. Určitě na Salimovi bylo jako fascinující, že my jsme ho pozvali právě na nějakou party tady k nám, poté co měl několik jako contributions, a on řekl, že nemůže, že tatínek musí do práce a on ještě nemůže lítat sám. To jako bylo fakt dojemný. Protože byste nevěděli, že je to mladý kluk, že? Jako nějak, jako víš to, jo, ale tak jako nikdo přes internet nepozná, že jsi pes, jo, prostě nějak nám to nedošlo, že to je vlastně kluk, který nemůže sednout do letadla a přiletět. Takže je tak. Pak jako těch nějakých kontributorů bylo víc, i potom třeba Jochen, ten dělal takový ten mempool, to nějak Jochen Heinicke, takový německý jméno. Tak to byl taky původně kontributor, vlastně doktorant německý, který potom vlastně pro nás, on má takový ten známý, já mám paměť jako akvarijní rybička, ale on se proslavil takovým tím, že vrátil z nějakého hacku ty peníze, že nikomu vyhackoval službu dřív, než to udělal ten hacker, a že to vlastně stále z Trezoru těch asi 200 bitcoinů, že jim posílá nazpátek. Jo. Takže už si nepamatuju, co to konkrétně bylo, ale prostě zase jako taky super, super prostě wide-head hacker, tak ten potom i s námi jako spolupracoval, ten vysloveně i jako jezdil tady do Prahy a takže jako fungovalo to, já furt mluvím jako o minulém čase, ale jako funguje to, že prostě je to no ono, jako ten minulý čas, to mi možná jako lehce oprávněný, protože největší tady ty bounties byly tak před 5 lety asi, ne, vyplacený. A od té doby to řídne, jakože už tam není moc co jako najít asi. Je to hodně tím, že samozřejmě tím, jak jsme konzervativní a nehrabeme do toho, co funguje, jak se říká, tak opravdu ten podvozek si myslím, že jako už hodně stabilizovaný a jako stabilní. Ty jsou jako výrazně líp jako teoreticky popsaný ty různý útoky, které jsou možný. A takže jako už to prostředí známe, jo. Tím, že prostě Trezor byl úplně první hardwareová peněženka, ta se vlastně, ta hlavní ochrana, prostě kvůli čemu jsme to začali dělat, bylo to, že chceš dostat ty privátní klíče jako z internetového zařízení. Prostě z počítače, kde máš Windows, kde hraješ vykrikované hry, toho prostě tam nechceš mít privátní klíče, jo, nebo nějaká browser extension, nebo něco takového. A potom vlastně tím jsme nějakým způsobem, to byl ten největší trest, tak jsme to dostali do toho hardwareu a tím jakoby začal zase prostě jiný typy útoků, různý hardwareový, nějaký jako radio emitence, prostě, jo, že to, jestli to nějaký sidechannel útoky prostě jako umožňuje, jestli není s nějakou, když by tady za dveřma stál někdo s dvoumetrovou anténou, tak jestli by nedokázal poznat podle toho z nějakého radiosignálu, co je na displeji a tak dále. Takže tohle byly věci, které se postupně jako studovaly, postupně se to jako mitigovalo a byť to byly úplně jako corner casey, tak jsme se vždycky, když to bylo prostě možný, tak jsme to prostě fixovali a vydávali záplaty, ale
ty hlavní věci už jsou prostě známý, takže jako tam už moc nic vymýšlet. Jo. No, ty zmiňuješ jako, že ten podvozek je funkční, jednička je teďka po 10 letech jako pořád použitelná, protože se mění hlavně to, co je uvnitř, hlavně ten software. Není v takém prostředí jako těžký zlepšovat ten produkt, jako mít jako nový a nový produktový řady. Tady je T-čko, s tím Trezor přišel 2018, už je to teďka skoro 5 let. Co tam bylo za hlavní posun jako v T-čku oproti jedničce? Tam je určitě ten dotykový displej. Větší displej, samozřejmě ten feedback o tom, že ta jednička je titěrná a že to mají lidi problém číst z toho displeje, ten feedback jsme samozřejmě dostávali. A takže to téčko to řeší. Ten displej je větší, font je větší, čitelnost je lepší. Já osobně, teda biznisové bych to jako neměl říkat, ale já osobně mám tu jedničku radši právě kvůli tomu, že to jsou ty opravdu kořeny, prostě ten nejzákladnější funkcionalita, prostě na nic se to nehraje a vyjde se to do takové té kapsičky od, jako v riflích. Takže já i ten form factor mám rád, jako nemám s tím osobně problém, ale jako poslouchali jsme ty potřeby těch lidí. A jako hlavní věc je ten dotykový displej, který dokáže zjednodušit nebo který zlepšuje to UX, to používání, hlavně věci typu zadávání recovery seedu, že člověk to zadává přímo přes ten displej, klasicky jako nám, není to úplně, že nevíte, tam úplně plná klávesnice, ale jako podobně, jako je to vlastně ta klávesnice principu jako té devítka na kdysi Nokiích, ty starší ročníky si určitě vzpomenou. Ale jakože se to zadává přímo na device. Takže to má jako usability, lomeno, security, vylepšení, ale je to za cenu většího displeje, dražšího displeje, dražšího hardwareu, je tam silnější procesor, potřebuje to prostě jiný podvozek, který zvládá tu grafiku a tak. Už je to trošku jako vyšší level. No a teďka další produktové řady, co vlastně už jako pouštíme ven, o čem se dá mluvit a co to může být za zlepšení? Určitě jako to, že furt prodáváme 10 let starý hardware, nám spoustu lidí vyčítá, tak se snažíme myslím si, že se snažíme a že už to bude jako velmi, velmi brzo nějak jako veřejně nebo jako vidět, nějaký facelift té jedničky, že koncepčně je to to samý, ale prostě vypadá to líp, je to, má to, nevím, USB-Cčko, má to právě ten rychlejší procesor, takže se tam líp dají dělat nějaké věci. Řešíme, že aby tam byl Shamir backup, prostě nějaký takový facelift, který v principu je to to samý, nebude to dotykáč, nebude to barevný, nebude tam Bluetooth nic, ale prostě bude to jako prostě modernější, zase taky máme lepší prostředky ohledně té výroby, ty technologie a tak. A samozřejmě něco, co je hodně očekávaný, je právě ta vyšší řada s Bluetoothem. Ten problém, nebo ta přidaná hodnota Bluetoothu je samozřejmě pro spoustu lidí, kteří jsou jako mobile only nebo mobile first, tak Trezory dneska nejsou jako úplná hitparáda. To téčko funguje normálně přes USB-C kabel do mobilu, dá se to používat, teďka finišujeme mobilní aplikaci, která jako, jo, že to bude normálně prostě suita pro Android, normálně to prostě pojede, ale samozřejmě ten kabel tam dneska nikdo nechce, jo. Jakože když jsme se tady o tom bavili, tak někdo říkal, hele, jestli ti přijde normální zapojovat kabel prostě do Trezoru a do telefonu, tak jsi boomer. Prostě to jako dneska nikdo nechce, že? A já tohle jako úplně chápu. Samozřejmě to, co je tam jako pod čarou, ten hardware je výrazně komplikovanější a baterka, jo, když nechá... S Bluetoothem. No, že když je tam Bluetooth, musí tam být baterka, protože pokud se teda chceme zbavit, že jo, kabelu, tak asi není takový rozdíl, jestli Bluetooth, jestli kabel vede do toho mobilu nebo do zástrčky, že jo, to už je potom jedno. Je tam musí být prostě baterka, zvedá to jako hardwareovou komplexitu, zvedá, jako zhoršuje to, že prostě když si potom ten Trezor hodíš do dalšího buranu, do šuplíku, tak vám je pravděpodobně potom prostě budeš řešit, jestli ti ta baterka funguje, nefunguje. Jo? To jsou prostě trade-offy toho komplexnějšího hardwareu, který vyžaduje
prostě přidaný periferie. Na druhou stranu to bude prostě fungovat na iPhoneu, na Androidu, tak, jak by člověk očekával prostě v 21. století, že prostě máš zařízení, který se jako rádově domluví. Mm-hmm. Proti rozšířenému názoru si nemyslím, nebo dnes už si nemyslím, možná jsem kdysi v nějakém podcastu to říkal, dnes už si to nemyslím, že Bluetooth je security risk. Dá se to udělat tak, uvažujeme o tom tak, že vlastně se to chová podobně jako ten kabel, jo? Že to je nějaký jako prostředník, ale samozřejmě nechceme čip, ve kterém jsou zároveň jako CD uložený a zároveň tam je ta bluetoothová vrstva. Mm-hmm. Takže jako to, že nějaký zařízení má bluetooth, neznamená, že to je méně bezpečný. Hvězdička, poznámka pod čarou, záleží, jak je to zadrátovaný vnitř. Jo. A tady v tom kontextu ještě, co říkáš na PSBT a hraní si prostě s QR, nevím, jak se to říká, SD kartičkama a celý ten jako narrativ NVK a cold cardu o tom, že prostě kabely jsou nebezpeční, Bluetooth je nebezpečný a musíš prostě jít tady tou cestou. Ne, hele, jako je to hezká onanie, jako kluci si hezky hrajou, ale jako my jsme k tomu byli jako extrémně skeptický a dřív, než jsme stihli rozhodnout, jestli uděláme nějakou produktovou řadu, která bude mít kameru, tak i PSBT lidi přišli s tím, že si jim to do toho QR kódu vlastně celý nevejde. A teďka, že nový cold card má NFCčko, protože, a co je NFCčko? Jako nezáří to trošku jako rádiově do okolí, není to něco, víš, jako třeba bezdrátová komunikace. Jako. Takže je to takový, jako, jo, pokud si chceš připadat, že jsi hrozně cool, tak můžeš jako šmrdlat se SD kartama s QR kódama. Málo kdo to ví, ale micro SD karta obsahuje chip, který je normální procesor. Takže vlastně to není jen tak jako storage, jo? Jako, že já nejsem specialista na micro SD karty, ale jakou máš jistotu, že to, co tam nahraješ na počítači, ten cold card, jako, nebo ta hardware, ať jsem jako neutrální, ta hardwareová peněženka přečte, jo? Že tohle, mně to přijde, že to je takový, nebo jo, jak poznáš, co je zakódovaný v tom QR kódu, protože to není jako lidsky čitelný. Jako game changer by byl, kdyby někdo vymyslel protokol mezi strojema pro podepisování transakcí, který je jako lidsky čitelný. Mm-hmm. Protože to opravdu můžeš verifikovat, že tam není prostě nějaký šotek. Ale problém je, že ten protokol, který ti tady jde po drátech, jenom překodoval do čtverečku, ale máš nad tím úplně stejně nulovou kontrolu jako na tom kabelu. Mm-hmm. A stejně jako může být útok na USBčkový stack, tak může být útok na stack toho protokolu. A já si ty věci fakt nepamatuju, protože už je to za ty roky jako hrozně moc, ale byly nějaký útoky na to, že vlastně ty enkoduješ do toho QR kódu něco, co, jakože byla tam chyba vysloveně v tom protokolu. Jo. Takže ten náš narrativ, jak o tom přemýšlíme, je nějaká balance jako použitelnosti, bezpečnosti a řekněme soukromí, to k tomu se pak taky můžeme dostat, ale jako z mýho pohledu všechny tyhle QR kódy, microSD karty natolik jako dramaticky snižují usability toho řešení, že to vlastně že to je trade-off, který se nevyplatí. To jako není žádný konkrétní známý atak na to, že propojíš hardwareovou peněženku s počítačem, USBčkem a jako někdo ti to napadne. Mm, jasně. Jo. Plus, co taky je často zmiňovaný, ta hlavní přidaná hodnota Trezoru jako konceptu hardwareové peněženky je bránit se proti remote attacku, že jo? Prostě ty privátní klíče nikdy neopustí to zařízení, tam je to všechno offline. Mm-hmm. A to je ten hlavní útok, jako na který prostě tě může potkat. Jo. Plus samozřejmě phishing. Jako. Phishing je ostatně jako obrovský téma, obrovský problém. To je možná důležitý zmínit, jak jako lidi můžou přijít o Bitcoin. Jako většinou to nebude tak, že by tě někdo nějak jako úplně sofistikovaně hackoval prostě ještě s nějakým drahým zařízením a super know-how, ale je to spíš tak, že ty jim prostě napíšeš ty slovíčka toho seedu a vykradou tě a ani nevíš, co jsi vlastně udělal.
Jo, jako můj nejoblíbenější strip asi od XKCD je právě, já bohužel nevím, jaký to je číslo, ale o tom $5 range attacku, že jako ta představa nerdů, jo, že musíme zvýšit prostě zabezpečení, prostě musíme používat tu nejsilnější šifru, aby prostě útočník se nedostal k tím datům, ale útočník prostě vezme nějaký klíč nebo kladivo a prostě to z tebe vymlátí a ty mu ten pin nebo ten seat ještě jako rád řekneš. Mm-hmm. Což to znamená, že je to trošku opět zase o té jako použitelnosti versus jako každý, můj názor na to je, že každý prostě promile security nahoru od toho takového, co je dneska považovaný, že ta hardwareová peněženka jako má dělat, je vykoupený prostě obrovskou ztrátou té použitelnosti, kdy ta použitelnost sama o sobě někdy může být security, jo. To, že prostě rozumíš tomu, co děláš, že jsou ty instrukce jednoduchý, to je dobrý, protože se jakoby nemůžeš střelit do nohy, jo. A taky velký, za chvilku jsem k tomu phishingu, ale taky velký problém je, že lidi se furt bojí tomu, že jim někdo bitcoiny ukradne, ale ono je jako, čím víc jsou lidi paranoidní, tím víc se zvyšuje pravděpodobnost, že si je sami zamknou, že budou prostě tak chytrý, udělají si tak super setup, ke kterým se nedostanou ani oni. A jako takových lidí osobně znám několik, co prostě si mysleli, že na ten systém vyzrajou, že si prostě přeházejí slova v seedu a zapomněli jak a pak už jim jako není pomoci, protože prostě máš tady one, two, three profit, prostě co máš dělat a když si k tomu ještě dáš 4, 5, 6, o čem nikdo nějak neví, není to standardizovaný, prostě není to zdokumentovaný, není k tomu známý threat model, tak jako velmi pravděpodobný je, že si vymyslel něco, co se jako nepoužívá ve velkým, protože to není dobrý. Mm-hmm. Jo. No, to je v 90. letech se říkalo jako don't use your crypto, že jako nepoužívej svoji kryptografii a bohužel jako hodně lidí to jako tak vnímá jako do dneška, že si prostě vezme ten svůj jeden seed, rozdělí si ho, šamirim přijde moc složitej a to je právě ono, že prostě nepoužívá něco, co je standardizovaný, použitý, používá to prostě tisíce lidí a vymyslej si něco vlastního, no. Jo, to je velká pravda, právě jako je důležitý, aby si lidi uvědomili, že nejčastěji přijdou o Bitcoin tak jako vlastní vinou vlastně, že buď ztratí ten seed, vymyslej si něco vlastního, a nebo neočekávej třeba ten phishing, neočekávej ten social engineering a prostě je prostě spousta útoků přes Twitter, přes různý falešní supporty, falešní maily, falešní aplikace a lidi prostě jsou až moc ukolebaný tím, že mají přece to zařízení, které je ochrání a nedocvakne jim, že prostě se děje něco špatný. Jo, je to, phishing je jako obrovský téma, který bohužel jako nemá úplně jako technické řešení, nebo se aspoň jako řešíme, přemýšlím o tom už několik let a nejsme si vědomí žádného technického řešení, protože je tam opět to, že prostě self-custody, to znamená to, že si ty privátní klíče řešíš ty sám, znamená, že k těm privátním klíčům máš přístup. A když ti někdo přesvědčí, že mu ty klíče máš dát dobrovolně, tak proti tomu není jako technické řešení. Ty lidi to v 99% případů, když prostě narazí na nějakou fejkovou prostě trezor stránku a ta jim řekne, napište nám seed, prostě do toho webu, který našli přes Google, opíšou z papírku, na kterém je napsaný tohle, co je na tom papírku, nepište do počítače. Jo, to prostě jako, je to hrozně smutný, mě to opravdu jako osobně zasahuje, protože to je vlastně jako, frustruje mě, že nemám řešení nějaký problém, který vidím. Ale jako opravdu si myslím, že v tomhle nedává úplně smysl komplikovat to technické řešení, protože jak jsem říkal, tím se jako člověk jako vzdaluje od toho pochopení, co se vlastně jakoby pod tou kapotou jakoby děje. Takže teďka nedávno jsem, a ty o tom víš taky, bavili jsme se tam na Slacku, že nějaký Twitterový influencer napsal, že prostě recovery seedy, že jsou to blbost, že to je věc, která by jako se neměla používat a jako ano, tak ať vymyslí něco lepšího, co prostě má trade-off takovej, že to bude prostě jako dohromady fungovat líp.
Problém je ten, že jako čím víc se ty lidi ještě víc zdálej od toho chápání, co to na tom papíru mají napsaný, tím víc budou jako padat do různých podvodů a tak. A já si prostě myslím, že než technické řešení a prostě mít nějaký hypermultisigy, kde prostě oni budou, jo, nemůžeme si představovat, že stůl každého uživatele bude jak středisko kosmické lodi, aby se tam dělal prostě multisigy, mezi sebou synchronizoval peněženky, jen aby se mu nedali do ruky ten sít. Protože to potom už úplně jako ty lidi budou volat na telefonský support, protože prostě jim to tady bliká a nevědí, co s tím. A jo, všechno jako security, bezpečnost je trade-off. Všechno prostě nedokážeš to zjednodušit, jakoby nedokážeš to na nějaký straně jako zjednodušit, aby se to na jiný straně neskomplikoval. No a Shamir backup nebyl dělaný s úmyslem právě jako stížení toho phishingu, protože jako opisovat třeba tři seznamy slov, který navíc máš ještě v různých lokalcích, to už jako tě třeba napadne, že jako něco je špatně. Jako je to, já bych řekl, že to je jako hezký boční benefit, ale nebyl to úplně záměr. Ten záměr Shamira, a ostatně je to jedna jako z velkých inovací, které právě nejsou vidět na tom hardwareu a které vznikly. Myslím, že Shamir byl naimplementovaný v Téčku. Nejsem si jistý, jestli od release, nebo jestli jsme tam potom přidali. Myslím, že to bylo později. Ale jen ten BIP, on to není BIP, technicky je to slip, ale je to jako Satoshi Labs Improvement Proposal, tak na tom jsme pracovali 3 roky. Jo, takže prostě to, tam bylo tolik věcí, prostě přesně, člověk to jako někde vycementuje z jedné strany, rozpadne se mu to z druhé strany, a teďka nemyslím kód, jo, to nebavíme se o programování, naprogramovat je to nejjednodušší, jo, samozřejmě strašně respektuju ty kluky, kteří to programujou, protože to jsou fakt jako bedny, ale jako vymyslet to koncepčně, ten trade-off, aby to fungovalo, aby to dělalo to, co má a nedělalo to, co nemá, je jako obrovsky komplexní a ty diskuze jsme měli nad tím nekonečný. A ta primární motivace byla jako zrušit ten single point of failure v podobě toho recovery seedu. Takže když máš klasický recovery seed, prostě nějaký BIP 39, tak problém je ten, že buď to máš jednu instanci toho a je menší pravděpodobnost, že ti to někdo ukradne, ale větší pravděpodobnost, že o to přijdeš, nevím, vyhoří ti barák nebo něco. Nebo to máš na více destinacích, ten samý recovery seed, máš jako failover geografický, ale zase větší pravděpodobnost, že máš víc destinací, který, když aspoň jedna z nich bude kompromitovaná, tak prostě přijdeš o ten seed. A Shamir tohle řeší velmi, myslím si, že velmi elegantně. Je to opravdu jako kryptograficky silný řešení, není to nic, že si lidi přestříhají papírky na poloviny nebo na třetiny, to má samozřejmě zcela jako neúnosný jako side efekty, jako co se bezpečnosti týká. Ale jako nebylo to úplně myšlený na jako proti tomu phishingu. On je to opět, a my to taky vidíme. Jo. Proč nepadají lidi, kteří používají Shamir na phishing? Za prvý, ty fišeři se soustředí na tu masu, která Shamir nepoužívá, protože jim to přijde komplikovaně, nebo to neznají. Prostě zeptají se, tady je recovery seed. Oni se ani neptají, jako máš Shamir, jo? A druhá věc je, že člověk, který si projde tím procesem, tak už většinou má jako dobrou motivaci, jakože hodně, hodně dobrou. Většinou to jsou lidi, kteří ochraňují už prostě jako víc peněz. A díky tomu ty lidi už mají i jako větší pochopení, s čím zachází. Že ona, paradox toho je, jo, já zkusím říct, že vlastně tím, že jsme to udělali příliš jednoduchý, tak člověk může držet bitcoiny, aniž vůbec má shine, jako jak to pod tou kapotou funguje. A to byl cíl, takže jako svým způsobem jako splněno. Check, dobrý, jo. Ale potom samozřejmě úplně mi oči krvácejí, když prostě vidím, že ty lidi opravdu si řeknou, tak trezor mám tady, tak to je zabezpečený, a tak ten nějaký papírek, tak to jim napíšu, to je v pohodě. No. Když jsme u Shamira, to je, jako Shamir je pán, že jo? To je prostě kryptograf z Izraele, Idi Shamir. A ten jeho
ta jeho, jak se to jmenuje, Shamirovo schéma, to je někdy ze 70. let. Mě jenom zajímá, jestli jste s ním třeba nějak komunikovali, když jste jako vyvíjeli toho Shamira, jestli máš třeba nějakou anekdotu. Nekomunikovali, napadlo nás to, ale já teďka si nechci úplně vymýšlet, ale on už je starší, že a jo. Že mám pocit, že už ani nyní jako, nějak jsme to nakonec zdali, já nevím, jestli jsme se na ní nedostali, nebo jestli nereagoval, nebo už si nepamatuju přesně ty detaily, ale vlastně ten... Když jsme vymýšleli to, ten název té featury, tak u nás je to vždycky tak, vždycky to první, co padne, prostě být co nejdebilnější to je, tak to nakonec jako se dostane i do produkce, protože už si na to tak interně zvykneme, že už nám žádný jiný jméno prostě nesedí a my jsme o tom furt jako říkali, jdem dělat Shamir, tak jsme říkali, tak prostě už musíme pojmenovat, protože už by nám to prostě nelezlo přes zobák. A je to vlastně nějaký tribut právě panu Shamirovi, který prostě z toho kryptografii přišel a doufám, že jsme udělali něco, čím ho jako neurážíme. No. Mm-hmm. Jo, krásný. A když jsme ještě teda u těch seedů, tak je teda podle tebe nějaký způsob, jak tohle celý zlepšit? Jak určitě. Zlepšit prostě to zabezpečení? Jako pro hodně lidí je strašně nepříjemná ta myšlenka, že ti prostě leží jako několik milionů na jednom papírku, nebo to může třeba víc papírků, anebo je to z oceli, OK, to je možná jako psychologicky jako zajímavější, ale je to pořád to samý. Tak dá se to nějak zlepšit? Já vím, že ty jsi jednou mi jako vykládal o nějakém tom social recovery, tak kam se ty myšlenky posunuly a jak by to mohlo fungovat? Samozřejmě já tomu rozumím, že jako ten koncept recovery seedu je něco, co lidi neznají odnikud, odjinud a je to prostě pro ně nový. A tak to se dá říct i o Bitcoinu, že vlastně musíš jako chytit spoustu věcí na to, aby se opravdu pochopil a i spoustu chytrých lidí toho prostě jako není schopná z různých důvodů. To jako, můžem pobavit, proč to tak je, ale spoustu lidí prostě koncept Bitcoinu nechápe, když jsou jinak jako velmi chytrý. Takže je to nějaká změna mindsetu, je to prostě, jo, proč lidi uklidňuje, že ty peníze, že ty jejich peníze má někdo jiný, jo, v bance. To mě to třeba vůbec neuklidňuje. Já jako ve Fiatu mám jen to, co, jak se dřív říkalo, dávejte do Bitcoinu jen to, co můžete přijít, tak jako já tam mám obráceně, jako mějte ve Fiatu jen to, jako s čím jste smíření, že prostě přijdete. A To je ten problém. Já prostě peníze, které jsou na účtu, tam je mi, a už se mi to kolikrát stalo, protože prostě doložte, jo, měli jsme investora do Tropiku, nevím, jestli se k tomu dostaneme, prostě jedna firma pod Satoshi Labs Group. Všechno křišťálově čistý, předjednaný v bance, všechno s riskem, přistály 4 miliony euro na účtu, zamrazili. A prostě začalo kolečko vyptávání, ježdění na pobočky a tak. Což bylo docela průser, protože my jsme už to měli jako s... To odbíhám trošku od tématu. Ale co jsme už měli domluvení prostě s výrobcema, že jo, velký firmy, pro který my jsme prostě naprosto mikroskopický. A my jsme jim chtěli dát prostě prův, že dívejte, jako my si tady vymýšlíme nějaký pohádky, ale fakt na to ty peníze máme. A jo, pošleme vám prostě ty peníze na výrobu, zálohu, všechno. No a tak jsme si to všechno jako naplánovali, no a banka nám frýzla prachy, že jo. Takže to si potom jako říkáš, jako co je teda jako menší risk, jako mít to pod vlastní kontrolou nebo mít to v bance, a i když to s těma úředníkama máš předjednaný, tak potom někde něco, kontrolka se rozsvítí a je to totálně dehumanizovaný z toho pohledu, že ty lidi mají nad těma penězma kontrolu a jsou zároveň jako bez jakýkoliv síly, jsou tam nějaký procesy a jim tam něco zapípá a on prostě podle toho musí fungovat. Jo? Jak jsme se k tomu dostali? Recovery seedy, jako ten koncept recovery seedu, jestli jste dá třeba social recovery. Jo, social recovery. Je to téma, podobně jak jsem říkal, že jsme nad Shamirem pracovali prostě 3 roky cca, tak social backup je něco, jako, o čem přemýšlím ve sprše. A bohužel je tam to přesně ten problém, že ne, že by řešení neexistovalo, ale ten trade-off... Tý komplexity, nějaký toho threat modelu, security je zatím takový, že s tím jako nejsem spokojený, nejsme spokojení. Obecně je prostě problém bootstrapu té sítě, jo, že já můžu mít kamarády, kterým bych i jakoby jako svěřil, nebo že prostě je to o tom, že s nima můžu počítat do nějakého social schématu, ale in the end někde nějaký klíče být musí.
A problém je, kde se ty klíče mají vzít, když jako jsme skupina, která ještě žádný trezor nemá. Jo? Mm-hmm. Ve chvíli, kdy budou mít všichni trezory inicializovaný a já potom přijdu a řeknu, hele, já chci prostě těchto 5 trezorů použít, nebo jo, zjednodušuju to, těchto 5 trezorů použít pro zderování mýho klíče, použiju do toho nějaký šamír, aby prostě, když, nevím, tetička prostě umře, ztratí trezor, nevím, whatever, aby prostě, tak to je jednoduchý, ale to už jako předpokládá nějaký sociální graf rozjetý a ten bootstrap toho, kde vlastně tu entropii vzít, z čeho to stavět, a zároveň z toho neudělat vesmírnou stanici, kde jako vlastně nevíš, odkud se ti ty bitcoiny berou a co se stane? Co se stane, jako když tenhle jeden úzel vypadne? Jako jak, jo, to pochopení a ta jednoduchost u něčeho, o co se chceš opřít s tím, že tam máš fakt životní úspory, to musí být prostě nerozbitný. Mm-hmm. Jo. Takže bohužel přemýšlíme o tom, existují jiný, myslím, HTC, kdy si vyšlo s nějakým blockchainovým telefonem, kde měli nějaký, kde právě, myslím si, že měli nějakou implementaci i Shamira a měli tam nějakou social recovery, že se ty lidi nějak posílali mezi sebou, ale bylo to celý úplně dementní, jako mimo toho, že tam měli fakt security hack a že jim to celý jako spadlo, což je přesně to, co nechceš, tak jako stejně ti tam leží nějaký ty shary u kamarádů v mobilu, připojeným na internetu, pak ti stačí jako nějaký kernel update, nebo nevím, prostě aktualizace systému, jo, pak už se na to člověk musí dělat z nějakého makropohledu, jo, že vlastně máš sice krásný social graph, ale ty klíče leží na mobilech, které jsou automaticky aktualizovaný přes Google Play, kde má prostě k tomu přístup a ani ne Google, ale prostě výváři těch aplikací, tam takhle prostě klikneš, teďka se to na všechny prostě, na všechny rozkopíruje najednou a co? Jo. Tady ohledně toho jsem třeba jako trnul, když prostě přišla kasa s tím, že udělá nad trezorama právě jako seedless storage, a že to je jako super nápad, protože přece, když se ti jeden trezor rozbije, tak mají tam takový ten key rotation mechanismus, jak se ten trezor dá jakoby nahradit v tom nějakým, jako ten nebyl šamera, to byl multisig. Jakože multisigový schéma, 3 trezory z 5 a vlastně člověk nemá ani jeden recovery seed z toho. Všechno to žije jen v těch trezorech. A ta myšlenka je ta, že když se ti jeden trezor rozbije, tak prostě tam máš key rotation, že si vlastně koupíš nový trezor a obnovíš, jako vytvoříš tam klíč a ten multisig si nějak jako přišel troje. Mm-hmm. Jako bylo to jako na papíru hrozně hezký a já jsem hrozně trnul, aby jsme nevydali nějaký prostě breaking firmware update a ty lidi to prostě proaktivně na všech 5 deviceů jako si provedou. Jo. To je ten weak point, že prostě trezor, žádná elektronika není designovaná, žádná consumer grade elektronika není designovaná na to, že prostě bude ukládat data 10 let jako dopředu, jo, tam je potřeba počítat s nějakýma bitflipama, nějaký prostě, neříkám EMP, ale prostě nějaký, jo, že klasika, jo, lidi si dělali diskový raidy ze stejných disků, ze stejné šarže, a potom jim to prostě v jednu chvíli lehlo, protože tam byl bug, to jsem nedávno četl. To bylo asi před týdnem, no, na Twitteru. Že tam byl nějaký bug ve firmwareu, že to prostě po 40 tisících hodinách provozu někdy něco přeteklo. A člověk má pocit, že má jako diskový pole super zabezpečený a ono to takhle prostě celý lehne. Najednou. A není obrana a už se ho ty data nedostaneš. Prostě je to háj, jo. A tohle jsou přesně ty věci, jak říkám, ty trade-offy, že trezor je podle mě nějakým způsobem vybalancovaný s tím, že my nepočítáme s tím, že ten hardware musí být nerozbitný, protože máš na recovery seat. Ale ve chvíli, kdy využiješ multisigy na to, že recovery seat nechci, tak ti tam vznikají úplně jiný risky, který jako ti to komplikují. No. Jo, to je krásné vysvětlení, to by mě ani napadlo. To je vidět, jak je důležitý o tom přemýšlet fakt dopodrobna, co se vlastně může stát. No. A co si myslíš třeba o pokusech Jacka Dorseyho jako vymyslet nějakou hardwareovou peněnku? On taky říkal, že právě jako nemá tam být ten single point of failure. Hmm. Já tam trošku vidím ten problém, že oni vlastně nikdy neřeknou nic konkrétního. Těch projektů má rozjetých jako spoustu. Je to jako Bitcoiner, věřím mu, ale vlastně nic tam z toho nepadá. Co si o tom myslíš ty?
Jako, já jsem neviděl, přesně jak říkáš, já jsem neviděl žádný konkrétní proposal. Ale z toho, že vím, že to nemá mít display, tak jsem jako velmi, jako extrémně skeptický s tím, že vymyslí něco, co splňuje definici hardwareové peněženky. Hmm. Jo, že to je nějaký jako cosigning device a to je vlastně něco, co oni říkali, jo, že my vlastně jako necílíme na hardcore bitcoinery, my si myslíme, že jako self-custody je jakoby fajn, ale úplně jako fajn, ale ne zase tak úplně moc, jo, že tam bude nějaký serverový klíč, nějaký mobilní klíč, nějaký tenhle cosigning a to je přesně, to je prostě, teďka se nejdřív jsi v tom jako pokotníky, pak v tom jsi pokolena, pak ten internet model vlastně už není úplně jako jasný, co se stane, když ztratím mobil, co se stane, když prostě ta firma prostě zkrachuje, co se stane, když mi tady to, ten token spadne prostě do piva, jo, prostě když, mm-hmm. když Satoshi Labs prostě přestane existovat, když zítra zbankrotujem, se jako vůbec nic nestane. Jo, maximálně lidi v nejhorším budou si to muset načíst, jako si budou muset stáhnout elektrum a spárovat si to s elektrem. A to si myslím, že opravdu je ten nejhorší věc. My pracujeme na tom, aby Suita byla jako samostatná, aby Suita byla to rozhraní na počítači s Trezorem, aby obsahovala pře full node. A že vlastně ten člověk pak nebude potřebovat žádný jako servery naše a tak. Mm-hmm. Takže vlastně ten threat model je hrozně jednoduchý. My cílíme na to, že máš self custody, nic nikoho jiného nepotřebuješ, nic jiného nepotřebuješ, vždycky je tam failover. Jediné, co musíš řešit, je zabezpečit si recovery seat, o nic jiného nejde. Trezor můžeš vyhodit, Satoshi může zkrachovat, servery se můžou prostě rozbít, odpojit, je to úplně jedno. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy prostě Jack tady přijde s nějakým konceptem, že to nemá display. OK, co to teda vlastně jakoby dělá? Kde já potvrzuju to, co ta transakce, která se podepisuje? Na mobilu? Jak já vím, že ten mobil komunikuje vůbec s tou věcí? Jo? Že ta věc jenom tak jako nebliká, jako aby mi udělala radost. Jak já vím, že tam probíhá nějaká kryptografie, že to připodepisuje? A já mu jako nechci křivdit, přesně, jako je to bitcoiner, myslí to dobře, Ledgeru taky trvalo několik let, než pochopil, že ten display fakt potřebujou. Jo, první model Ledgeru, nevím, jak se jmenoval, Nano, bez OS? Něco jedna, nějaký jako HV1, nebo nebylo to? Jo, HV1, jo, oni pak měli ještě takovou kartičku, takovou ještě jednou. Myslím si, že to byla prostě fleška taková. Jo, jako upřímně, Ledger prostě fakt do doby, než tam dali display, tak to z mýho pohledu nesplňovalo definici hardwareové peněženky. Mm-hmm. To, že tam jako můžeš šmrdlat s tím, že si tu předpodepsanou transakci z té flešky ověříš na více počítačích, že to opravdu, že to jako nelže, upřímně, kdo to kdy dělal. Jako to, že to bylo zdokumentované na GitHubu, že takhle se to jako správně má dělat, jo, prostě nejsou tam jasné instrukce, prostě tady máš trusty display, na tom display, když vidíš, že se posílá jeden bitcoin na tu adresu, odklikneš to, to se stane. Mm-hmm. Jo. Takže nechci to nějak pomlouvat, nechci být úplně jako mega kritický, ale mám pocit, že to, co z toho vypadne, nebude hardwareová peněženka by definition. Mm. A my jsme tuším zkoušeli je nějak kontaktovat, že jako dělali jsme nějaký reach out, jako pojďme se o tom pobavit a nebyla tam jako žádná jako já nemám problém se o tom jako s kýmkoliv bavit, ale myslím si, že prostě oni sami tak jako vlastně trošku nevědí. Já chápu, že vidí jako tu potřebu zlepšit usability, ale už jsme se tady o tom bavili. Ono to je vždycky jakoby a já si myslím, že ten překryv hardwareových peněženek a jako mobilních telefonů, tam vlastně, jakože to je vlastně docela sweet spot, jo. Sweet spot. Že když mám prostě nějaký velký peníze, tak teď si prostě na ty hardwareové peněžence. A když mám nějaký peníze přesně tady, abych platil bitcoinama v hospodě a tak, tak tam ty mobilní peněženky jsou použitelný. Mm-hmm. A má to, nechci říct super usability, protože mám s tím jako obecně s použitelností jako bitcoinových peněženek mobilních jako mám problém, ale má to potenciál mít jako nejlepší možnou usability, nemusím se potahat prostě žádný dongle, klikat tam na to něco, kontrolovat prostě v obchodě, to je to, co chceš přijít někde, přijít, pípnout a zaplaceno, jo, mm-hmm. jak budu šáhat do kapsy pro nějaký druhý token a dělat tam nějakoukoliv akci navíc, tak mě to prostě bude štvát. Mm-hmm. A ta security do nějakého thresholdu, který má každý subjektivní podle toho, kolik má peněz, jak prostě to vnímá, je tam jako rozumná. Jo. Do mobilu bych si určitě nespořil, to nedává smysl,
ale jako jo, mám tam prostě tak, že můžu jít tady na pivo za Bitcoin, jo, bez problémů. Jak ve fyzický peněžence, prostě mít tam zhruba tolik. No. Takže jako, abych to vzal tady z toho jako high level pohledu, já tam vlastně upřímně nevidím moc velký prostor pro nějaký hardwareový zařízení, který je nějaký dongle k mobilu, který jakoby nesplňuje ten extrémní security té hardwareové peněženky. A zároveň, jako, protože to je další hardware, který musíš mít nějak nabitý, spárovaný, něco, nesplňuje ani tu usability toho mobilu samotného. Takže já tam vlastně jako upřímně nevidím moc velkou... To je ve všech ohledech horší vlastně. Jo. OK. Jo, super, díky za komentář. Co se týče samotných recovery seedů, jak velkou roli podle tebe hraje ten materiál, na kterém to máš? Papír, ocel, Jameson Lob dělá prostě ty různý testy, jako toho, co to všechno vydrží. Jak velkou roli to vlastně hraje tady to? U single recovery seedu absolutní. U Shamira zcela zanedbatelnou, to je čistě psychologický pocit. Mm-hmm. Jo, že já si naopak si myslím, že pokud chceme rozšířit Shamir, tak bychom měli rozšířit nějaký takovýhle nepapírový zálohy, nějaký trošku persistentnější. U toho papíru je problém, že to lidi fakt vyhazují jako při jarním úklidu. Jo, to je fakt jako problém. Mm-hmm. Ale takže dobře, chceš mít něco, do čeho to máš nějak jako zaznamenaný jako persistentně, že se ti to nerozmočí, jestli to poleješ kafem a tak. A na druhou stranu, pokud chceme Shamira dostat masově mezi lidi, tak nemůže prostě 5 pack ocelového těch plateů stát prostě několik tisíc. Jo. To prostě nejde. A já si myslím, že Shamir řeší to, že nemusíš ten materiál zas tak řešit. A to znamená, že svým způsobem ti jakoby snižuje ten náklad na to self-custody. Mm-hmm. Jo. Že z určitého pohledu to tak je. Ale já samozřejmě jako nepodceňuji ten psychologický aspekt, ale nedokážu ho vyčíslit. Jo. Že samozřejmě, když už jako mám dostatek peněz, tak od určitý úrovně už je mi to jako jedno, že jsem dal 5-10 tisíc za to, že mám prostě kovový destičky, ale pokud chceme tenhle threshold prostě snížit, tak by to jako nemělo být potřeba. A Shamir tohle přesně řeší, že prostě ta jedna instance toho recovery seedu je jako bezcenná. Mm-hmm. Jo. Tady mám dotaz od jednoho z diváků. Ptal jsem se diváků na dotazy a Jakub Zondra se ptal, kdy bude Trezor implementovaný s iPhonem, kdy bude možný používat Trezor s iPhonem. My teďka jako na tom softwarovém stacku jako Trezor Suite, což je ten ovládací software, pracujeme pro mobilní zařízení. Na Androidu už by to mělo být opravdu jako soon v závorce. Jako trademark. A na iPhoneu z principu problém není jakoby s tím softwarem, stackem jako takovým. Problém je, jak tam ten hardware připojit. A tady jako není v tomhle úplně friendly sám Apple, který prostě cenzuruje nebo jako blokuje, firewalluje to, co ten hardware, který se dá prostě k iPhoneu připojit. A tam je to jednoznačně, to závisí na tom, kdy prostě vydáme další generaci Trezoru právě s tím Bluetoothem. Což je smutný, protože samozřejmě ve chvíli, kdy to člověk chce používat s iPhonem, tak si k tomu táhne si k tomu i ty přidané periferie, které, jak jsem říkal, tam vlastně nejsou tak úplně potřeba, akorát to zdražujou, ale tak chápu, že když někdo je prostě iPhoneista a chce mít to prostě fancy, bez kabelů, prostě tak už to je jako jeho volba. Jo. Dobře, to je asi jako všechno takhle jako k Trezoru, k produktu, k recovery seedům a tak. Teďka možná by bylo dobrý se podívat na Satoshi Labs jako takový. Ty seš teďka taky CEO Satoshi Labs jako holdingu, že jo? Jestli tuším správně. No, v tom holdingu my to nějak moc jako nedělíme. Tam to jsou spíš nějaké strategické rozhodnutí, které děláme jako společně. Jo, tak co všechno teďka spadá už pod holding? Ono se to jako docela rychle rozšiřuje, co? Jo, je to už docela jízda. Tak samozřejmě Trezor, který vlastně Trezor řeší rozvoj té produktové řady plus právě ten softwarový stack, to znamená Trezor Suite a firmware primárně.
do toho nějaký další věci typu CoinJoin, právě ten full node support suite a prostě všechny tyhle věci, které jsou jakoby hardcore, self-custody věci. Potom vedle toho je Invity, který je, má jakoby pod label jako Bitcoin Onboarding Company, což je vlastně jakoby finanční noha Satoshi Labs, kde prostě to jsou ty jako regulované věci. Jo. Já samozřejmě prostě, mě to hrozně mrzí, ale když si chceš koupit Bitcoin jako z kreditky, tak prostě to bez KYC nejde. A kolem toho, aby to bylo možné, tak je potřeba postavit celý šelmostroj prostě těch regulovaných věcí. A to je prostě věc Invity, aby tohle prostě prošlapávala. Teďka spouštíme DCA by Bitcoinu minimálně v Evropě. Přiznám si, že teďka nejsem úplně in sync, co vlastně puštění je a co není. Ale ten směr je jako dodávat ty finanční servisní nástroje k Trezoru tak, aby Trezor sám jako žádný KYC neměl, aby nevěděl prostě, kdo seš, co seš, odkud seš a tak, ale aby bylo možné do toho dostat prostě Bitcoiny nějakým DCA způsobem. A další je Tropic Square, o tom už jsem tady mluvil s těma 4 milionama euro, jak nám jako zafrýzli. To je startup, který vyvíjí náš vlastní custom security chip, protože my teďka vlastně, jak děláme Trezor, tak tam kupujeme normální čipy, sice jako ne čínský, není to Čína, je to, nejsem si jistý, jestli je to vyrábený na Tajvanu, ale jako jsou to evropské firmy. Ale vlastně my chceme mít výrazně, jako řekněme, že už před mnoha lety jsme narazili na limity toho, co ty firmy nám dokážou dodat a jako, jak my se na ně můžeme spolehnout, že to, co v těch čipech je, že opravdu jako prostě funguje tak, jak má. Jo, Salim našel spoustu kvirků nezdokumentovaných věcí, které jsou proti dokumentaci a tak. Je to hrozně smutný stav toho hardwareového industrie jako celkově. A my jsme si řekli, že prostě a dost, s tím se prostě něco musí udělat, protože jako nepostavíš obra na hliněných nohách. Prostě dokdy nerozumíme full stacku do detailu, tak prostě nemůžeme si být jistý. Jo? Jako, spoustu těch věcí, jak byl ten bug bounty program a tak, bylo víceméně jako dělání domácího úkolu toho, co měl dělat ten hardwareový výrobce. Že jsme prostě různýma softwarovýma věcmi obcházeli bugy, které jsou prostě v těch čipech. A což je smutný, jo. Prostě koupí si produkt, který prostě neříká, že něco dělá, on dělá něco jiného a přijde na to prostě 15-letý kluk, protože prostě se v tom vrtá tak dlouho, až no je to prostě úplně celý smutný. Takže Tropic Square má za cíl udělat prostě open source auditovatelný chip, na který se bude spoléhat právě ta jako fyzická security Trezoru. Právě jako existují secure elementy, Ledger používá secure elementy. Přesně jak jsem říkal, že ten celý hardware je úplně prostě postavený na hlavu to hardware industry, tak si myslím, že ten secure element segment je úplně zkostnatělý a je to úplně prostě tam, kde open source udělal neuvěřitelný progres za posledních 30 let, jo, tak to je jako to hardware industrie v 80. 90. letech jako úplně, jo, že bez NDAčka se na tebe ani nepodívají. Když máš NDAčko, tak už ti ta jako laskavě pošlou dokumentaci, ale jakýkoliv bug v tom najdeš, tak o tom nemůžeš nikomu říct. Je to prostě obrovský problém a jde to úplně napřímo proti té filozofii, kterou my máme. A přesně tak, jak jsme prostě, jak bylo totální no-go brát investory, aby nám říkali, co máme dělat. A tak bylo totální no-go to postavit vlastně, stavět novou ekonomiku na totálně prostě starých prohnilých základech, kde jako jo, ten open source svět nemůžeš stavět na něčím, co je closed source a kde prostě my, když na něco přijdem, když na něco přijdem teďka, ten čip, který tam je, nemá žádný NDAčka. Když mi teďka na něco přijdem, tak lidem pošlem prostě newsletter, hele, objevili jsme v STčku, prostě bugí se, tady máte firmware updateujte. Ve chvíli, kdy tam máš NDAčko a není čip, tak jak tohle udělat nemůžeš. Nemůžeš takhle varovat lidi. No nemůžeš, protože prozrazuješ jako obchodní tajemství, že jo. A jako my tuhle zkušenost máme, prostě máme NDAčko na jednu řadu secure elementů,
Když jsme jako zvažovali, že to je takový, lidi nám to dávali hrozně si žrát, jo, vy tam máte čipy z pračky, prostě to takhle nejde. A tak my si říkali, jak jako proskoumáme to, no samozřejmě jsme jim to úplně rozbili, že jo. Ale nemůžeš o tom říct, nemůžu říct ani jméno té firmy, nemůžu prostě skoro, jo, prostě, víš jak, v téhle smlouvě je dodatek, že nesmíte ani říkat, že ta smlouva existuje. Tak prostě tohle není svět, jako, na kterým chci dělat jako auditovatelný hardware. Mm-hmm. Takže Tropic vlastně se snaží tohle fixnout a je to jako podle mě docela velká disrupce, protože to jako přesahuje jako Bitcoin nebo hardwareový peněženky obecně, on je to problém všude, jenom se o tom moc nemluví, moc o tom neví, protože to hrozně jako low level, je to jako strojovna celého internetu, je to úplně hrozně hluboko. Mm-hmm. Takže Tropic dělá tohle. Tam nějaká vize, že modelová řada 2024 Trezoru už by mohla jako obsahovat čipy od Tropiku a už máme specifikaci na jako druhou verzi těch čipů a tam je práce jako na dekádu, prostě, mm-hmm. než to doklepem do něčeho, co bude opravdu jako, že budeme tam, kde prostě chceme být. Yeah. A potom další, říkal jsem Trezor, Invity, Tropic, pak je Vexl. Vexl bude na Chaincampu, tím to všechny zvu na Chaincamp, bude se tam prezentovat Vexl. A vlastně stejně jako všechny projekty, které jsme udělali nebo vymýšleli, tak ty projekty vždycky řešili prostě na nějaký naše pain points, něco, co prostě nás bolalo. Není to tak, že chodíš a koukáš, co trápí jiný lidi, my to prostě děláme primárně pro sebe. Mm-hmm. A to, že se utahuje ta regulace, já to vidím úplně z první ruky prostě od Invity, prostě je to úplně ty věci, co se valej na ty firmy, co se snaží dělat jakýkoliv biznis, to je prostě neuvěřitelný. To je fakt úplně, já to jako nedávám mentálně, jo. Tak ta frustrace, že jako, jestli má být Bitcoin fat o tom, že si ho teda jako koupíš na KYC burze, hodluješ na KYC burze a prodáš na KYC burze a prostě vidějí ti prostě až, no, prostě do všeho. Jestli to má být ta jako endgame Bitcoinu, tak je to trošku smutný. Jo? Mm. A vlastně to, co dělám jak Trezor, Tropic, tak i Vexl je vlastně o tom, že se snažíme tu self-custody prostě udělat co nejjednodušší a prostě nejvíc privacy. A Vexl je vlastně nějaký upgrade prostě nákupu prodeje Bitcoinu prostě peer-to-peer. Mm-hmm. Tak cash, ideálně. Ano. Jo, Sleu jsme probírali detailně. Jo, jasně, ale já tady o tom vlastně mluvil. Nalinkuju díl Sleu a jo. To asi stačí jako o Vexlu. Super. Potom, a to nevím, jako jestli to vlastně spadá jako do holdingu nebo ne, ale částečně v tom jsme taky angažovaný, ta BTC Prague, že jo? Přesně tak. To je teďka celkem novinka. Přiznám se, že já o tom zase tak moc nevím, protože v tom jsme si jako rozdali nějaké oblasti, v tom se angažuje hodně styk. Takže jako jsme generální sponzor BTC Prague příští rok. Bude to velký, ani za to nevím. Jo, prostě velká bitcoinová konference v České republice v červnu, tuším, v Praze v Letňanech. S tím, že primárně mezinárodní. Chaincamp zůstává český, tady to bude mezinárodní. Mhm. Skvělý. Tak, já se teďka tady zkonzultuju svoje poznámky. No, možná... Teďka máme výročí, měli jsme 5 let od BlockSize4, od 1.8.2017, kdy se forknul Bcash, UASF v podstatě jako slavilo vítězství, provozovatelé nodů obránili Bitcoin proti prostě zlotřilým korporacím. Tehdy to bylo jako, zaprvé mě zajímá, jestli jako z toho máš nějaký ty jako hezký vzpomínky. Protože třeba tam byl ten zajímavý aspekt, že Trezor musel udělat ten forkovací tool na Bcash, že? Což bylo něco, co jako do té doby jste neřešili, tak jako pozadí tady toho. A potom bylo to jako velký schizma v komunitě, až do 31.7. vlastně nebylo vůbec jako jistý, co se vlastně toho 1.8. stane. A jestli myslíš, že se třeba něco takového může v budoucnu zase opakovat? Jo.
Jo, to byla divoká jízda. Doporučuji tady k tomu i na Amazonu taková knížečka Block Size Wars, se to myslím jo, jmenuje. Block Size War, Jonathan Beer. Přesně tak, doporučuji, skvělý. Bylo to skvělý, ale retrospektivně, já jsem spoustu těch věcí zapomněl, ale retrospektivně si to vlastně číst, čeho jsem já byl součástí. Já jsem u mnoha těch meetingů, diskuzí s těma lidma byl. A prostě pamatuju si, jak jsme v Brains prostě byli zavřeni hodiny a hodiny a na tabuli jsme si kreslili prostě různý outcomes jako v podstatě jakoby game theory, jo? Že prostě jaký jsou ty motivace těch jednotlivých hráčů, jaký asi jsou motivace těch jednotlivých hráčů, jak budou reagovat, když se stanou různý skizy a celá seriózně jsme to modelovali prostě na základě principu prostě game theory, co vlastně jako máme dělat. Mm-hmm. A tam vlastně bylo hodně progresivní to, že i Brains, i Pool, i Trezor v tomhle vlastně měli takový ten stance. Hele, my vám jako nechcem říkat, co máte dělat. Jo? My prostě nejsme ten korporát, který řekne, tak prostě teďka fork, tady máte prostě novou verzi, nebo tady teďka minujeme tohle nebo tamto. Protože nějaký názory jsme měli, nějaký názory jsme ventilovali, ale jo, pokud děláš prostě self-custody Bitcoinu, tak nechceš těm lidem jako říkat, jako můžeš, jo, že když si to forkne, tak si to nepošleš. Mm-hmm. Takže jako v tomhle ohledu jsme vlastně se snažili být ten nástroj, a jak Pool, tak Trezor, být ten nástroj, který těm lidem prostě pomůže nebo budou schopní prostě fungovat dál, být vlastně jako politicky neutrální. Mm-hmm. Byť samozřejmě svůj názor jsme na to nějaký měli, a bylo to hodně těžký. Bylo tam jako strašně moc engineering effortu vyvěstovaný právě nejenom tady na těch jako hodně high level manažerských rozhodnutích a modelování a tak, ale i opravdu ty tooly, prostě museli jsme vohnout celý ten traktor, aby to prostě fungovalo, ty splitovací tooly, prostě to bylo... Ale asi jste museli řešit, jako, jestli je to bezpečný potom, že jo? No, tak jako primárně jsme řešili, aby to bylo bezpečný, jo? Ale tak jako tohle... Jestli se ty sítě nemlátí mezi sebou, potom jako když si forkneš, jestli jako ti někdo nemůže vykrást. Ale tak tohle je zdokumentovaný na GitHubu. Bitcoin Cash má replay protection, protože jim Stick napsal, že jinak to Trezor podporovat nebude. Aha. A to bylo nějak pár dní předtím. To bylo pár dní předtím, protože jsme prostě řekli, že hele, to jste se jako zbláznili, to prostě bude takový chaos. A jako jestli si chcete odforkovat, tak odforkujte, ale nesmíte jako rozbít prostě ty sítě dohromady, to by bylo jako brutální chaos. Aha. Takže jako potom nějakým způsobem vzniklo, že tak pak těch forků bylo hromada, ale vlastně žádný, že jo, Bitcoin Gold, já už si to ani nepamatuju. A že vlastně nikdo z nich neporušil tu mantru, že tam je prostě ta replay protection, aby ta transakce prostě nerozbíjela. Protože ono by to samozřejmě i bez té replay protection šlo, ale zase ta usability ty klesné, spoustu lidí se střelí do nohy tím, že to špatně splitnou, jo, že byly různý cesty přes operator, to jako manuálně splitovat a tak, ale nejjednodušší bylo prostě to mít v tom protokolu. Mm-hmm. A bylo to hodně divoký období, upřímně byl to jak jsme se bavili o tom Mangoxu, že to bylo blbý, jako že to byla nějaká krizová, že to bylo nějaký krizový období pro Bitcoin, a tam to nebylo úmyslný, tam nebyl ten úmysl, tam prostě jenom Mark Karples to prostě nějak jako nezvlád, ten jako risk profil měl asi někde trošku jinde, vymklo se mu to z rukou a dopadlo to, jak to dopadlo, ale nebyl v tom podle mě jako úplně zlej úmysl. Zatímco v tom 2017, tam už to bylo opravdu prostě jako válka otevřená, kde ty lidi už prostě se snažili, už to bylo o egu a o tom, že prostě my chceme vyhrát a oni prostě protivník ideálně prostě musí zemřít. Já v tomhle, jako, jak se říká historii, jako, jak se říká vlastně, že tu historii píšou jako vítězové, že ta vítězná strana. Já si nemyslím, že to je taky jednoduchý říct prostě, kdo je ten zlej a kdo je ten dobrý. Samozřejmě byly tam postavy, které byly jako spíš zmateně zlý nebo vyloženě zlý, já nevím, Bitmain a tak. Mm. Ale jako já i zpětně nemůžu říct, že by jako ty velko, jako big blockers byli inherentně zlí.
Mm-hmm. Byli tam samozřejmě, říkám, Bitmain, tam měl v tom prostě hodně zainvestováno, měl v tom nějaký jako další agendu, jako biznisovou a tak, ale jako já si myslím, že zvětšit ten blok není samo o sobě špatně, že to není problém, mm-hmm. ale zas, jak říkám, z pohledu teorie her, není to špatně, ale nemá cenu jít prostě na krev ve chvíli, kdy v tom není konsenzus. Ten největší problém je narušení toho konsenzu a ty ztráty ekonomický, finanční, reputační, tím, že prostě se ty lidi nedokážou domluvit. Proto mě spoustu lidí vyčítalo, že já jsem v začátku říkal, jo, blok klidně zvedejte. Jako, já si to i dneska myslím, že to zvednout blok na 2 mega, na 4 mega není problém. Problém je ve chvíli, kdy bylo zjevný, že se ty lidi nedokážou domluvit a je to na krev, a pak je nejlepší status quo. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy prostě není jednoznačný jako upgrade pass, tak pak je lepší nedělat nic. Jo. Mm-hmm. No a druhá část otázky potom byla, jestli si myslíš, že takovýhle schizma se může zase opakovat. Já si myslím, že návod možná, jak se o tom pobavit, security budget a tail emission, to, co navrhuje Peter Todd, není jediný, takže to možná po nějakých 2-3 halvinzích bude na stole a tam možná dojde k tomu podobnému. Co myslíš? Jo. Totálně, jako v principu se nestalo nic po tom prvním forku, co by se nedalo, jako co by ten problém vyřešilo jako do budoucna. Jo? Mm-hmm. Jako ten scaling. No, jakoby spíš ta governance. Aha, jasně. Jo, že jako neřeklo se, no dobře, tak teďka jsme se pohádali, teďka se tady odforkujeme, ale už jsme prostě zajistili, že prostě takovýhle hluboký zářez v té komunitě jako nebude vznikat. A já si myslím, že určitě vznikne a nechci tady zase úplně mlžet, ale já mám pocit, že tam je nějaký buggy sec, nějaký buffer overflow, že bude potřeba jako odforkovat. Oni to možná nějak vyřeší nějakou... To je ten rok 2104, 2106? Ale myslím, že to je dřív. A je tam něco i dřívejšího, tuším. No. Ale... Myslím si, že s Martinem Hamboštěkem jsme probírali. Určitě tam o tom byla diskuze. A ono to možná půjde nějakým softwarkem nějak prostě poštelovat. To je právě taková ta magie, že jako já osobně bych radši udělal hard fork, než prostě przniť ten protokol a dělat tam prostě hack na hack, aby jsme zachovali tu jako puritu toho blockchainu a ten narrativ, že jako hard fork nikdy, jo. Myslím si, že z inženýrského pohledu by bylo mnohem jednodušší říct, hele, tak dobře, Satoshi tady udělal bug, pojďme to fixnout, jako když se na tom všichni domluvíme, tak jako není o čem. Jo? Tady nikdo neříká, že software, který vzniknul ve 2010-11, musí jít jako bez upgradeu jako forever. Ukaž mi software, který prostě zkompiluješ dneska, který prostě vzniknul před 20-30 lety. Jo? To je, jako se to prostě vyvíjí. A samozřejmě, ano, prošel jsem si BlockSizeWorks, znám všechny ty argumenty. Je to opět prostě tenhle díl můžeš nazvat trade-off, protože je to opět trade-off. Jo. Ve všem prostě engineeringu, security, tady v tom je to všechno o trade-offech. A ve chvíli, kdyby se všichni dohodli, tak není problém dělat hard forky prostě každý rok, jak to třeba dělá Monero, nebo dokonce každý půl rok, nebo nevím. A jakože dokdy tam je schoda, tak jako není... To hard fork jako sám o sobě nesmrdí, jo? Když prostě tam je ta schoda, tak proč to neudělat? Tak já vím, že mě prostě bitcoineři za tohle prostě jako ukamenujou, ale je to tak, ten problém je, že prostě jak se dostat k té schodě. A já jsem totálně přesvědčený o tom, že podobně jako byly block size wars, by the way, ta velikost bloku stále jako není vyřešená, jo? Tam prostě stále máme, jasně, SegWit to jako prakticky zvětšil, ale furt tam máš prostě nějaký omezený prostor, kde úplně všechno softforkama nedokážeš dostat do té SegWitové části. Takže myslím si, že to škálování jako taky ještě bude na stole, že to nebylo úplně jako naposled. Mm-hmm. A plus tam jsou security budget, obrovský téma. Ne, neznám na to odpověď. Ne, jakože prostě je to obrovský komplexní téma, kde není jedno správné řešení, což je přesně ten průser, protože prostě tam budou minimálně dvě frakce, které budou mít každá svoji svým způsobem správnou pravdu, ale bude to neschůdný pro tu druhou stranu. A kdy myslíš, že se tady to začne nějak intenzivně řešit?
No, já si myslím, jak jsi říkal, jako jeden, dva ty halvingy, máme to na stole. Jo. Jo. Jako můj, zase, můj pohled na to je, že větší průšvih je narušit ten, jak se to říká, ten příběh, nebo ten... Mýtus, to je to slovo. Mýtus těch 21 milionů, než to vyřeší nějak jinak. Ale uvidíme, jaký budou frakce a kdo jak bude hlasitý a jak se to vyargumentuje. Mm-hmm. Jako, já si myslím, že ten mýtus těch 21 milionů, ten neměnej, ta neměná inflace je něco, co dostalo Bitcoin tam, kde je teďka. A myslím si, že jako rozbít ten narrativ je fakt velký problém. Mm-hmm. Určitě. Ale na druhou stranu, jo, je to o tom. Škáluje Bitcoin pro miliardu lidí? Nebo 2 miliardy lidí? No, jestli jo, tak nemáme problém se security budgetem. Jestli ne, tak máme problém se security budgetem. Mm-hmm. Jo, že jako to je i ohledně té velikosti UTXO, prostě je to ten problém, že prostě buď to budeme řešit škálování a to, že ten zájem o Bitcoin je velký, pak velmi pravděpodobně problém jako s miningem a se security budgetem nebude. Ve chvíli, kdy nebude dostatečný zájem, tak máme jako problém s tím security budgetem a... Hmm. No jasně, to je, jak říkáš, ono se to vlastně dotýká i budoucnosti self-custody, protože teďka je asi 80 milionů UTXO nenulových. Já myslím, že nějaký pík, ale už byl jako někde přes to, já jsem to nedávno zrovna jako zjišťoval, nebo zajímalo mě to, a myslím si, že tam pík, jestli v těch grafích jsem to přečet správně, byl kolem 200 milionů. 200 milionů UTXO, ale asi nebudou 2 miliardy UTXO, to asi... To nevychází. Hele, jako nemám úplně argument, proč by nemohlo, a samozřejmě potom si nerozjedeš jako Raspberry Pi jako s Hunoudem. Mm-hmm. A zase, prostě jako je ten neměnný narrativ, že musí být Hunoud rozjetelný na Raspberry Pi, a jsme tady naspátek u Block Size Wars. Já si myslím, že ano, je velký tlak na to, aby ty hardwareové požadavky na rozjetí full nodu byly co nejnižší, ale za jakou cenu. Jo, jakože prostě, že jsem kdysi navrhoval Raspberry Pi index, že pojďme zvyšovat blok tak agresivně, aby to vždycky to poslední nejsilnější Raspberry Pi utáhlo. Mm-hmm. Jako ze srandy, jo, z velké části, ale že je tam samozřejmě nějaká motivace nevyžadovat server grade, prostě nebo data center grade hardware pro to, aby si mohl zvalidovat, jestli na tom trezoru prostě opravdu ty bitcoiny jsou, a na druhou stranu pokud to chceme naškálovat, tak asi jako ta škála taky není v tom, že si prostě všichni v Indii budou prostě rozjíždět si Raspberry Pi a budou tam chodit s Raspberry Pi a platit prostě za... Jo, no. Jasný. Dobře. Mám teďka jako dvě otázky, přemýšlím, která by byla asi lepší, ale navázal bych asi pořád jako tou self-custody a vůbec jako tím, jak moc je realistický předpokládat, že lidi budou chtít jako tu self-custody, tak teďka přichází zajímavý model ten Fedimint, ten Obin Vosu, a měli jsme taky v kanceláři Erika Justina Moona, kteří jako akceptují to, že lidi jako nechtějí teda dělat to self-custody, nechtějí mít ty svoje recovery seedy, ale místo toho, aby to drželi u nějaký obrovský burzy, někde u Armstronga na Coinbaseu, tak to budou držet prostě u jako u stařešiny prostě, u někoho, komu věří, u nějaký hlavy rodiny, který bude dělat custody jako prostě 20 lidem z vesnice. Tady to je docela dobrý model, asi mi přijde. Hele, máš pravdu, naprosto souhlasím a vidím, že prostě self-custody je pro lidi, kteří o tom nějakým způsobem víc uvažují, mají o to větší zájem filozoficky i prakticky, třeba finančně. Mm-hmm. A že jako myslet si, že Bitcoin na škálu je v tom, že všichni budou mít trezory, jako není jako reálný, realistický. Na druhou stranu, jako... Protiváha toho je, že ty bitcoiny, a teďka bavíme se čistě o security, o bezpečí, neřešíme privacy, neřešíme prostě cenzury, prostě nějaký tady omezování lidí, jako nějaký krácení, jako že
zabavování Bitcoinu a takhle, čistě jako technická security. Mm-hmm. Na druhé straně prostě ten point těch centrálních burz je, že oni mají dost prostředků na to, aby to nějakým způsobem zabezpečili pořádně. Mm-hmm. Jako, nesleduju to, ale mám pocit, že už jako docela dlouho nebyl žádný jako zásadní problém, jako security problém. Jo, to, že někde nějaký exit scam nebo něco takového, je jedna věc, ale že ze security pohledu mám pocit, že ty burzy tohle už jako berou docela seriózně, protože už tam jsou obrovský peníze. A já mám trošku strach, že jako když to v té škále na totální self-custody a jsou to tý peníze, takže prostě je to tvoje motivace se o ně zabezpečit. A na druhé straně burza, která má prostě miliardy dolarů, tak mají už nějaký inženýry na to, aby to jako pořádně vymysleli. Se pohybuješ na nějaký škále, kde se upřímně jako moc nemáš čeho chytit, co je ten sweet spot. Jo. A jako ten tu stařešina, co, budete mít teda někde v tom trezoru? Kde má, jak má jako zabezpečený recovery seat? Jako, jaký má procesy, jo, když to řeknu korporátně, kolem toho? Mm-hmm. A já jsem kolem toho jako hodně hodně skeptický, protože si myslím, že tohle jako takových různých pokusů už tady jako bylo víc i s nějakýma prostě custody, peněženkama a tak. A hlavně, jako jak jsme se dostali do bankovnictví v takovém, který je. Jo. Mm-hmm. No jasně, no. Svěříš prostě ty prostředky někomu, komu věříš. A já si myslím, že tohle je jako slippery slope. Šikmá plocha. Ano. Že prostě, ano, jasně, já kolem sebe mám lidi, kterým věřím, ale věřím jim tak akorát, že jim dám ten share od Shamira. Mm-hmm. Jasně. Ale já vím, jako, jestli tam ty bitcoiny mám, nemám, dokážu si to jako ověřit. Teďka konkrétně Firmint, já technicky koukal jsem na tu webovou stránku, musel bych se zeptat Styka, nerozumím tomu technicky, nechci tady prostě mlžit, nechci se k tomu vlastně vyjadřovat, možná to funguje, ale principiálně tý fundamentální úrovni, jestliže se bavíme o tom, že teda to ten Bitcoin je to, co je hodnotný a pak z toho máš nějaký teda jako derivát, tak furt prostě řešíme, jako kdo a jak zabezpečí ten Bitcoin. Mm-hmm. A to jsem tomu otevřený, počkám si na nějaké řešení, jak se chytnou, dáme tomu prostě pár let, ale jako já nebudu ten první, kdo to bude jako tam riskovat svými peníze, protože prostě ten trade-off, já jako nedokážu to zanalyzovat, nedokážu se ničeho chytnout. Mm-hmm. Jo, skvělý. Lightning Network, počítám, že to si asi sledoval od začátku od samotného white paperu, co napsal Poona Dryja, 2014 možná už to napsali, nebo 16, nejsem si jistý. Jak se podle tebe jako během těch let Lightning vyvíjí? Myslíš si, že to jde dobrým směrem, jde to rychlejš, pomalejš, než by si smysl? Jako nebyl jsem úplně od začátku, já jsem hodně praktik, jo? Že jako od toho vrtání se v té kryptografii a těch teoretických konceptů a tak, říkám, je spíš styk a půlka baráku lidí, kteří jsou na to fakt bedny. Já jsem pak už takový spíš, že už jako mám ty kousky puzzlu, rozumím tomu nějak jako high level, že tady mám kolečko, tady mám volant a jdu z toho teda dělat to auto. Takže já úplně od začátku jsem Lightning nesledoval, protože mi to přišlo mega složitý. Neuvěřitelně složitý. Bitcoin je proti tomu hrozně jednoduchý, jako koncepčně. A začal jsem řešit Lightning, teďka to jsou možná 3-4 roky dozadu, kdy jsme jeden čas provozovali jako jeden z největších Lightningových uzlů. A vysloveně jsem to měl o tom, že jsem si to chtěl prostě ošahat, zjistit, v jakém stavu to je, prakticky mít tu zkušenost a vědět, jestli je to něco, co těm lidem jako chcem nabídnout a jestli to je použitelný nebo není. Upřímně, před těma 4 lety jsem došel k tomu, že to je jako hračka hezký a že to použitelný ještě není. Mm-hmm. A od té doby si myslím, že Lightning udělal velkou cestu, jako upředu. Já používám Lightningovou peněženku na mobilu, snažím se, kde to jde, prostě platit. A myslím si, že ten progres je dobrým směrem, ale stále si myslím, že to je... Tím, jak je to hrozně složitý, tak je strašně složitý udělat tu peněženku, aby fungovala a aby zároveň byla jako lidská.
pro lidi. A to, co mě nejvíc frustruje jako čistě uživatele, je, že prostě udělám transakci, tam se to jakoby kroutí a prostě po minutě mi to řekne, transakce selhala. A co? Jo, u Bitcoinu se ti toho nestane. Tam prostě transakce selhala proto, tady je prostě parse chyba nebo miner nízký fíčko, něco. Je to vlastně, já vím, že se třeba posluchačům nemusí zdát, ale je to jako hrozně přímočarý. Mm-hmm. Jo, ty prostě máš nějakou datovou větu, kterou podepíšeš privátním klíčem, ta datová věta má jasně daný formát, ty si stáneš blockchain, víš jasně prostě, co to musí splňovat, i si to lokálně dokážeš ověřit, a víš, kdy to lokálně ověřený, to pošleš do mempoolu a buď to nějaký miner vezme nebo nevezme. Konec story. Nic víc není. A u toho Lightningu je to strašně pravděpodobnostní všechno. Jestli, jo, ty vidíš ten graf té sítě, ale ty nevíš, v jakém stavu ty kanály jsou, jestli tam mají likviditu, jestli vůbec ty kanály jsou jakoby zapnutý, jo, jestli to funguje. Je to hrozně pravděpodobnostní a mě jako uživatele to dostává právě na tom, že prostě chci zaplatit a říká píp, nejde to. Tak dobře, tak vytahu bitcoinovou peněženku nebo cash, protože prostě to nemá cenu v tu chvíli jako debugovat. Hmm. A tohle si myslím, že je velký, velký problém. Dá se to zlepšovat? Myslím si, že ty peněženky jako hodně ten mix jako on-chain lightning, že to je jako hezký směr, je právě tam jako máš ten downgrade, protože nízký fíčka jsou nějaká nastavba. Ty primárně, když jdeš platit, tak chceš, aby ta platba prošla. Mm-hmm. To znamená, že ten ve chvíli, kdy zkusím lightning, když to neprojde OK Bitcoin, je vlastně něco, co jde dobrým směrem. Jasný, do budoucna ty on-chainové transakce pravděpodobně budou tak drahý, že si ty lidi v tom settings budou vypínat, že ty on-chainové transakce nechtějí, že radši si tu zmrzlinu nekoupí, než aby platili $100 fíčka, jo. Ale jako nějaký onboarding do Lightningu a nějaký jako posilnění té sítě, si myslím, že to je vlastně docela dobrý trik. No. A je to vejce a slepice, prostě musí to lidi používat, aby byla motivace zlepšovat zlepšovat tu infrastrukturu, ty peněženky, tu síť, likviditu, jo, jako taková ta, když ten narrativ, že prostě Lightning, že to je síť Raspberry Pi, to nechceš. Prostě je to pomalý, nespolehlivý, ty jako chceš mít tu federativní infrastrukturu na nějakém pořádném železe, aby, protože to ti zvedá tu pravděpodobnost, že když se pokusíš přesně něco protlačit, že to je dostatečný kanál s dostatečnou likviditou, který je zapnutý, kde to prostě nechroupe nějaký mobilní prostě procesor, ale prostě sviští to. Jo. A co nějaká kompatibilita Lightningu a Trezoru, hardwareových peněženek? Jsou to jako úplně oddělený světy, nebo se tam dá něco najít? Tohle je na stole už od doby, co jsme si hráli, nebo ten Lightningový úzel jako stále funguje, on je to teda už hardware jiný, ale jako stále ten Satoshi Labs ten Lightningový úzel má. Ale už je to od té doby, co jsem si s tím hrál před těma pár lety, jako na stole. A problém je ten, že je to fundamentálně, jako, ten use case je úplně opačný. Tu hardwareovou peněženku máš proto, abys ty klíče měl offline. A ideálně hození někde na místě, kde to není tak, že když tě prostě vykradou, tak přijdeš o svůj jako majetek. A na druhou stranu Lightning transakce musí být i ten příjemce, i ten odesílatel, i ten příjemce, byť tam jsem zaznamenal nějakou progresi tady v tom. Jo, je tam přesto lené URL podle mě, běžný, že, offline, no. Že musí být online. Mm-hmm. To znamená, že prostě ty nechceš mít jakoby furt tu peněžku online, abys prostě přijímal, abys dělal transakce. Ale jako i v tomhle se jakoby druhá důležitá věc je, a to je jako něco, přes co taky docela nejde vlak, ale věřím, že to má inženýrské řešení, je, že Trezor je vlastně recovery seed plus informace veřejně stažitelný z blockchainu. Mm-hmm. A to je právě o té jednoduchosti, od toho mentálního modelu, že prostě víš, ten svůj trest model, že prostě když máš recovery seed a dokdy nezmizí bitcoinový blockchain, tak víš, že máš peníze. U Lightningu tam jsou, je to stavový, tam si musíš jako uchovávat nějaký ty mezistavy a to je problém. Určitě potom nestačí si inicializovat trezor a zakopat v vozovkách, jako já to nikoho nevyzývám, aby si recovery seed zakopával jako na zahradu. A zakopat to na zahradu a víš, že prostě můžeš být roky v komatu a pak vylezeš a bitcoiny tam prostě jsou, protože recovery seed máš a bitcoin nezmizel. Mm-hmm. A
ten stav je problém, protože potom ve chvíli, kdy ten stav je uložený jenom v trezoru, tak ve chvíli, kdy přijdeš o trezor, přijdeš o stav, přijdeš o kanály a zároveň není úplně jednoduchý, kam s tím stavem. Takže je to inženýrský problém, já myslím si, že to bude vyřešený, že to řešení má, jenom ho úplně přesně nevidíme teďka. A ten narrativ, který my teďka jako prozkoumáváme a potažmo jako asi naimplementujeme, je, že trezory, že umožníme takzvaně spend-only kanály. To znamená, že ty si na trezoru nabiješ kanál ze svého zůstatku, si na trezoru, nebo to je úplně jedno, a budeš schopný platit, jenom platit, ne přijímat do toho kanálu. A ono to víceméně nějakým způsobem i reflektuje ten narrativ tý jako payment, jako tý payment sítě, protože že u toho, když prostě používáš jako platby, tak typicky máš nějaký obchodníky, který přijímají a poskytují služby nebo zboží. A pak chceš mít tu masu jako Lightning enabled, který ti jsou schopni platit. Mm-hmm. A takže to je nějakým způsobem, jako podle mě kopírujem jako opravdu potřeby těch lidí, ale, a to je důležitější, ono to dost dramaticky mění ten model právě toho mezistavu. Kdy my jsme to jako vymysleli, nebo doufám, že v tom jako ještě nenajdeme v rámci nějakého peer review nějaký problém, ale vymysleli jsme právě kam s tím stavem, respektive, že ten stav nepotřebuješ, když víš, že máš ten kanál a on ti potom jenom ubejvá. Ta protistrana tě jako nemá jak podvést. Ona s veřejním starého stavu nic nezíská. Takže tohle je něco, kde já vidím ten průnik mezi tím konceptem tý offline, toho offline tokenu, který prostě vytáhneš jenom, když teda jdeš zaplatit a chceš mít možnost zaplatit nebo i klidně si ty peníze poslat na burzu a prodat je, když je prostě pík a nemít brutální poplatky. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Že já si uvědomuji, že prostě ten on-chain je do budoucna problematický a ten Lightning dává tady z toho pohledu smysl aby kvůli použitelnosti Bitcoinu i na té hardwareové peněžence. Mm-hmm. Super, super. Co teďka nějaký altcoiny? Máme tady jako 20 000 altcoinů. No. Jako většině se asi dá říct shitcoiny a nikoho to ani neurazí. No. Myslíš si, že je ale něco, co jako buď samou sobě dává smysl, nebo že se dá vzít třeba něco jako šikovného do Bitcoinu, nějaká jako Zcash kryptografie, Monero kryptografie, nebo prostě tady jsou stablecoiny. Má něco z toho jako nějakou hodnotu, nějaký smysl? Ale jako právě si má určitě hodnotu. Mm-hmm. Z toho pohledu dávám třeba Moneru jako benefit of doubt a jako vždycky jako Monero vždycky dávám trošku jako před tu závorku, když mluvím o shitcoinech. Mm-hmm. Ale jako Bitcoin si myslím, že je ten, že to podstatní, protože v Moneru jako nechci spořit a to teďka nejen díky tomu, že Monero je menší, jako neroste, nebo já jsem to dlouho nekontroloval, jakože, že, ale i kvůli tomu, že vlastně jako Bitcoin je mnohem, mnohem konzervativnější. Hmm. A tak to by to asi vysvětlovat nemusím, proč si to myslím a myslím si, že spoustu lidí se tě poslouchá, jako už ty názory taky jako velmi dobře zná. Hmm. Takže si myslím, že ty doopravdy chceš používat na úspory a jako ty hard money, něco, co je ta base layer, co je něco jako ultrakonzervativní a neměný. To je trošku jde proti tomu, jak jsem říkal, jako, že ty hard forky jako proč ne, tak jako říkám, že za absolutní jako podpory komunity, jako proč ne, když tam jsou nějaký bugfixy nebo nespochybnitelné věci, které prostě na čem se všichni shodnou, ale jinak to má být prostě zabetonovaný, neměný, konzervativní. Mm. A z toho pohledu prostě Monero se svýma jako shitcoinovýma hardforkama jednou za pár měsíců jde jako totálně proti. Jo. Já to vidím, že jak tam kluci na té Monero implementaci furt něco šmrdlají. A já neříkám, že to není jako dobrý věci. To já to teď jako vůbec nehodnotím. Jenom prostě ta stabilita získáváš privacy, je to skvělý. Myslím si, že to je potřeba, že v dnešním světě jako privacy bude větší a větší téma. Ale je to trošku jiný use case, než prostě ty tvrdý peníze jednoduchý, jak jsem říkal, prostě předtím jsem řekl, že Bitcoin je vlastně strašně jednoduchý.
A Monero už teda strašně jednoduchý není. Mm-hmm. A, takže jako můj názor je, že se to spíš jako spíš to držet separovaně a nedělat nějaký úplně strašný experimenty. Mm-hmm. Fajn. Tady mám jeden dotaz. Jarda Burian, ten se ptal, co podle Marka ještě chybí v Bitcoin ekosystému, hledám inspiraci na diplomku. Tak někdo chce psát diplomku asi o Bitcoinu a o tom, jak se může Bitcoin rozvíjet. Co bys poradil? Pouštíme Vexl, to si myslím, že může být jako, jestli dělá Jarda sociologii, tak určitě to může být zajímavý fenomén. A hele, jako to záleží prostě, jako co je Bitcoin. Jo? Prostě já si pamatuju Šípák, náš bývalý kolega ze Satoshi Labs, prostě měl hrozně na těch přednáškách takový ten obrázek toho slona, jak na ní všichni šahají, jak pro někoho je to hadice, pro někoho je to prostě sloup, podle toho, jestli tomu slonu šánu na chobot nebo jako na nohu. Mm-hmm. Já si myslím, že přes všechny tyhle rozkoly a diskuze se tomu slonovi tady usekne ocas, tady usekne chobot, že se tako šejpuje, co to je, protože prostě když se ti něco na Bitcoinu nelíbí, no, tak si prostě uděláš svůj vlastní altcoin, kde si to jako naimplementuješ. Ale furt ještě jako ten pohled, co to je vlastně Bitcoin, bych jako nedokázal jednou větou odpovědět. Mm-hmm. Takže je otázka, co tam chybí, jo? Protože vlastně nikdo nezadefinoval, co je nějaký totální end goal, vlastně, co je to poskládaný puzzle. Jo? To je zase, když bude Jarda filozof, tak tohle téma. Jo, ale jako prostě Bitcoin je tool, podle mě ten tool funguje jako neskutečně od začátku. Vlastně mi plnil to, co jsem potřeboval, byť jsem to jen tehdy třeba ještě nedokázal tak dobře formulovat, ale prostě Bitcoin je nástroj tak, jak funguje velmi dobře. A podle mě to není o tom, že musíš všechno přidávat, že to musí být švýcarský nůž, který dělá úplně všechno. Mm-hmm. Jo, že prostě je fair, že máš prostě víc, že používáš různý nástroje na různý účely nebo úlohy. A z mého pohledu ta konzervativnost, neměnnost, stabilita jsou asi takový ty first on mind věci, které bych tam měl, a pokud se bavíme o Bitcoinu, tak já bych do něj jako nic moc přidávat nechtěl. Mm-hmm. To, že se bavíme o tom, že se zlepší infrastruktura kolem od hardwareových peníženek, od miningu, od prostě klasických bitcoinových peníženek, tedy jakoby ten finanční ekosystém, onboarding, offboarding, merchants, tam, kde se prostě dá jakoby utrácet, prostě všechny tyhle věci, to je všechno věci, které jako samozřejmě potřebují jako nějakou adopci, potřebují zlepšení, je tam obrovský prostor. Jak jsem ze strany s tím Vexlem řekl z začátku, největší výzva, to, čeho se nejvíc bojím, je, že se prostě Bitcoin zavře do KYC Walled Gardens, prostě pod dohledem tatíčka regulátora, který prostě přesně bude říkat, co ty jako zákazník, jako co je pro tebe bezpečné a co ne. Hmm. A to si myslím, že je riziko, že vlastně z té svobodný na státu, na regulacích nezávislý měny prostě vznikne nějaký hybrid, který to prostě nebude. Hmm. A tam musíme dělat věci typu self-custody, typu Vexl, typu, a samozřejmě, jak jsme se bavili, self-custody pro úplně všechny, jako není asi dostupný, ale dobře, hledat na té škále mezi tím total self-custody a total prostě centralizovaný burzy pod regulacema prostě evropského regulátora, hledat něco, kde ještě je ten sweet spot mezi security, velikostí těch zůstatků těch lidí a tou usability. Mm-hmm. Jo. A nakousl jsi právě jako regulace v Evropě a vůbec to prostředí v Evropě. Jak to vidíš v Evropě s provozováním takovýchhle biznisů? Jako řekněme, Invit je jedna věc, tam prostě ty regulace jako na to dolíhají a prostě musíš být compliant, jinak to můžeš rovnou zavřít, ale existují i návrhy jako regulace nebo zákazy, dokonce jako open source peněženek, hardwareových peněženek, miningu a jako co tam leze jako z toho Bruselu je jako dost divoký. Jak ty to vidíš? Jako tady ale mně to přijde úplně bizarní, ale jako já už jsem s tím trošku otravnej,
Já jsem prostě totálně jakoby proti regulační a proti governmentu, takže jako už ty lidi jako já vždycky se rozčilím a vždycky spustím úplně nějaký monolog na to a lidi to už prostě nechtějí poslouchat. Jo. A, takže ode mě určitě neuslyšíš nic takového, jako že no, potřebujeme regulace, aby jsme byli víc dostupní pro lidi. Ne, jako jestli chceš regulovaný ekosystém, otevři si prostě, nevím, někde ve spořce účet. By the way, spořka ještě jedna z těch jako serióznějších bank, který, jako se kterými mám tu zkušenost, ale jako nechte Bitcoin bait. Mm-hmm. A já si myslím, že Honey Badger doesn't care, ale je to téma spíš to, jako evropská regulace nezničí Bitcoin. Maximálně zničí pro Evropany. Hmm. A to jako může být velký problém. Já prostě jsem extrémně skeptický s tím, že tam, kam se dostává evropská integrace a tyhle věci, že to je na nějakým jako dobrý straně historie. Hmm. Nechci se do toho úplně pouštět, protože nechci jako úplně se nasrat zase. Ale jako já si, zase, aby to lidi jako nepochopili špatně, jo. Já jsem totálně pro spolupráci. Já jsem totálně pro integraci jako i státu, jo. Jako, nemám rád stát, ale prostě jako pojďme se bavit o tom, pojďme ekonomicky spolupracovat, ale prostě zakazovat lidem, co mají dělat, není jako ekonomická spolupráce a jako skrz regulace a zdanění jako prosperitu nevybudujeme. Mm-hmm. Mm-hmm. Myslím, že to někdy dojde jako až do takové fáze, že bychom jako museli koukat po jiných jako světadílech třeba, jako po té Jižní Americe. No, jako Palo Lupták, že jo, samozřejmě, prostě měl jsem ho tady a je no. Velký proponent toho, jako v podstatě vzdávat se jako od tady těch občanství, nebo spíš permanentních rezidencí. No. Tak jako já mám taky paragrafické papíry. Mm-hmm. Takže jako je to něco, co mě zajímá. Jsem daňový rezident v Čechách, teda nejsem takový extremista. Není to tak jednoduchý, jak prostě se říká. Jo? Prostě podnikám tady, není to tak jednoduchý, že prostě budu dělat, že bydlím v Jižní Americe a tak. Jako, nechci tady to úplně zabrušovat. Každopádně pro mě je to jako just in case. Chci být zajištěný, že až budu tady odsaď prostě zdrhat, což mi nepřijde jako úplně nereální a tím víc smutný mi to přijde, tak abych prostě věděl, že nikde prostě, že bude nějaká část světa, kde prostě se mnou budou v pohodě. Mm-hmm. A jako má to z mýho pohledu totálně sestupnou tendenci a nevidím úplně sílu, která by to měla zpomalit, nejdybože zastavit. Naopak vidím spoustu sil typu prostě zadlužování, státy budou hledat, jak to celý financovat, prostě ekonomický, ty sociální nepokoje, hledání viníka, ukazování na to, kdo za to může a tak. Vidím spoustu důvodů, proč to bude mnohem horší, než je to dnes. Mm-hmm. A já osobně mám Čechy rád, mám Evropu rád, vyrůstal jsem tady, myslím si, že to je perfektní místo k žití, ale nemusí to tak být vždycky a jsem připravený na to prostě se tady odsadit od kýblot. Mm-hmm. Jo, dobře, na linku Pala Luptáka, který má návody, jak o tom přemýšlet a co případně s tím dělat. Každopádně nechci to uzavřít na takhle depresivní notě, ještě máme chvilku, tak jednu věc, co jsem se jako nikdy nedozvěděl, a nevím, jestli to jako prozradíš, je odkud máš tu svoji přezdívku, Slash, odkud tady to pochází? No, no není to zajímavý, ale aby to bylo zajímavý, tak to neřeknu. Dobře. Hele, tak Lou Hor se ptal, jak se vnitřně nastavit, abych dlouhou dobu neprodal Bitcoin ani při x násobcích. Jak hodlovat jako třeba 10 let? No, já jako nemůžu říct, že bych nikdy nic neprodal. Já jsem naopak prostě prodal tolik bitcoinů, že teďka bych si jako chtěl jako vytrhat všechny lasy. Jo. To prostě ten problém je, že to, že ještě něco zůstalo, neznamená, že to nemohlo být mnohem lepší. A recept nemám. Jako, takový, jako, co asi ví každý, nekoukat na cenu a
neříkám neprodávat, protože to si myslím, že je blbost, jo. Prostě zase člověk si jako peníze do hrobu vzít může, můžu se vzít privátní klíče, ale tak jako asi děláme něco a šetříme tu energii. Peníze jsou pro mě jako energie, jo. Jak si představím jako příjem a prostě uchovávání a placení peněz jako nějaký předávání energie a směřování tam, kam chci, aby se jako něco dělo, tak tam dám peníze, jo. Nedám tam třeba čas, který mám nějak prostě, můj čas je prostě trezor nebo Satoshi Labs, ale prostě když chci něco, kvalitnější produkt, lepší maso, tak prostě budu kupovat dobrý maso a to je ta energie, kterou tam prostě dám těma penězma. Mm-hmm. Takže pro mě jako ten hodl narrativ je pro mě jo, taky jako hezký mýtus, je to dobrý, je to chytlavý, fajn, ale tak ty peníze chceš někdy použít. A nejsem ultimátní hodler, prodávám, jako prostě teďka v píku jsem prodával, prostě jo, mám rodinu, potřebuji zajistit nějak a chci normálně žít, ale jako pravidlo je prostě nikdy neprodat všechno, jo, vždycky prostě jsem prodával jako trošku, takže vždycky zbylo, pak to v dalším bull runu vyrostlo, takže vždycky jako mentálně to bylo dobrý. A to je podle mě jako nejdůležitější, být jako mentálně s tím v pohodě. Mm-hmm. Že nejhorší je dát do toho, nebo prostě mít v bitcoinech tolik peněz, z toho je člověk, jakože ho to nějak omezuje na jeho životním standardu a je to v nějaký psychický nepohodě. A potom dělá unáhlený rozhodnutí, potom je v panice, když to prostě klesne o 50% nebo 80%, tak potom si říká, tyjo, teďka jsem reálně schudnul, teďka je to jako blbý, co to prostě to teďka asi děti, teda jako nevím, jim jako bym oblečení, to je prostě jako problém, že jo. Já rozumím tomu, že prostě když tam mají lidi takovou alokaci, tak jsou z toho na nervy. Mm-hmm. Musíš to prostě prohodlovat tak, že jako něco prodáváš, aby s tím byl v pohodě. Ale jako ten klíč je neprodat všechno. Mm-hmm. Což spoustu lidí, mám kamaráda, velmi, velmi dobrýho kamaráda, který prostě si řekl, jo, tyka už to vyrostlo hodně, tak to všechno prodám a maximálně, když to trochu klesne, tak to nakoupím. Jo, nikdy nedokoupil, prodal to ve 2013. Nikdy nedokoupil, protože už mu to vždycky přišlo, že už je to drahý, až to bylo jako úplně nesmysl, a pak to bylo total drahý. Mm-hmm. Skvělý tipy. Ivan Uram se ptala, kolika kilový kettlebell zdvíháš při Turkish Getupu? Takže cvičíš asi s kettlebellama, předpokládám. Turkish Getup jako necvičím, ani jsem nikdy necvičil aktivně. Mm-hmm. Jako umím. Prostě. Nevím, odkud to pochází. Ok, to je jeden cvik. Ne, to vím, jako co je ten cvik, že ležíš na zemi, že jo, a bez použití rukou, tuším, držíš v jedné ruce kettlebell a bez použití jako ty druhé ruky se musíš zvednout. V podstatě tak, je to jako balanční cvik s svahou, že ty vlastně jako máš nějaký páce nad sebou, prostě 20 kilo a potřebuješ se zvednout tak, abys byl neustále v rovnováze, protože samozřejmě, jakmile se trošku pohneš, tak jako těch 20 kilo prostě uzemí. Mm-hmm. Znám to, dokážu to zacvičit, cvičil jsem to maximálně s nějakou 20, ale to bylo tak, jako, že byl jsem na nějakých kurzech, kettlebellových kurzech, kde se to jako pilovalo, ale nikdy jsem se na to jako nesoustředil, že bych lámal nějaké rekordy. Já jsem, můžu udělat promo? Jasně. Byl jsem v Železní kouli, zúčastnil jsem se programu Amazing 12 a 12. Doporučuju, bylo to skvělý. To je kettlebellový teda. A jako ono to bylo, nebylo to kettlebellový, vlastně jako vychází to z nějaký práce s vlastní vahou, jako swingovalo se, jasný, prostě nějaký goblet, dřepy, takovýhle věci s kettlebellem si dělali, ale bylo to jako s velkou činkou, prostě mrtvoly, nějaký tlaky a tak, takže, ale jako bylo to, filozoficky je to velmi jako kolem toho kettlebellu a kolem té nějaké práce s vlastní vahou postavený. Mm. A jako bylo to skvělý. Jo. A děláš něco jako průběžně? Tady to byl teda jednorázový program. A co tak jako průběžně cvičíš? To byl jednorázový program, potom byl, já jsem byl takový ten covidový běh, kdy v půlce jsme byli v gymu, v půlce jsem si potom dělal fitko v kanceláři. A potom jsem půl roku asi nic nedělal, pak jsem se odstěhoval do zahraničí a tam teda jsem žádný takový koncept jako nenašel.
Takže přiznám, že poslední rok a půl jsem jako nedělal vůbec nic. A dneska jsem byl poprvý v železní kouli. Takže jsem se vrátil minulý týden ze zahraničí, takže jdu na to navázat a doufám, že jako hodl a železo jako bude fungovat. Mně přijde zase archetypální český bitcoiner. Prostě hodler, používá trezor, jako karnivor a chodí do železní koule. Znám hodně takových lidí. Jo, Tweetoshi, to jsme ještě nezmínili. Ty jsi investoval do projektu Tweetoshi, tak tady byl dotaz XIV. Jakou roli tam máš a jaký jsou plány tady s tím projektem, co v tom vidíš vlastně? Ale upřímně řeším to s klukama, dávám jim nějaký feedback, jako bavíme se, nemám žádnou exekutivní roli, to prostě external advisor. Ještě tím, jak jsem byl v zahraničí, tak jsem se s ním vlastně ani neviděl, bylo to, že jsme si občas zavolali nebo napsali. Mně to přijde zajímavý, prostě chci podpořit takovou službu, nebo i ten mentální trust, že prostě takové služby jako v Čechách vznikají. A říkám, jsem tam jako externí advisor, nemám tam žádnou ambici do toho klukům jakoby šahat a říkat jim, co mají dělat, co nemají dělat. Já sám to nevím, co mám dělat, co nemám dělat. Dobře, každopádně zajímavý projekt, doporučuji, nalinkuju na to, prostě stáhněte si to a koukejte na Twitter přes Tweetoshi. Jo, tady byl dotaz Holy Indians. Kolik bitcoinů se vyjde do trezoru? Mám si koupit rovnou dva, abych ušetřil na poštovném? No, jako, tak to předpokládám, že to je jako vtip. Si nemyslím, že by to byl úplně vtip. Spíš já jsem to sem dal, protože tady to je občas úroveň jako znalostí, se kterou prostě lidi jako přistupují k bitcoinu a k trezoru. No, tak samozřejmě v trezoru žádný bitcoin není. Tam je jenom uložený ten recovery seed, na kterém se dělá nějaký matematický, kryptografický operace a ty bitcoinové účty a ty zůstatky a ty bitcoiny jsou na blockchainu. Takže jako trezor tak, jak je postavený, jako zvládne neomezený množství bitcoinů samozřejmě. Jako disclaimer, maximálně 21 milionů. To víc ne, jo. Ale ten koncept, jaký tam máme vlastně s účtama, s passphrasem, jako s hidden wallets a tak, tak je tam i možný mít tam jako nekonečný množství identit. Je to vlastně, že Bitcoin není anonymně pseudonymní a vlastně Trezor umožňuje vytvořit nekonečný množství těch pseudonymů, těch identit, které jsou vlastně na sebe totálně jako neprovázaný účty nebo identity. No a to se chci zeptat, možná tady v tom občas je trošku neschoda, jakým způsobem myslíš, že je lepší vytvářet tady ty jako separátní identity, přes accounty nebo přes passphrasy? Z pohledu blockchainové analýzy to je úplně jedno. Je to jedno. Jako, je to prostě jiný prostor v tom prostoru privátních klíčů. Kdyby to někoho zajímalo, tak BIP32, BIP39, BIP43, který definují tohle, jak se s ním jako pracuje. A z pohledu blockchainové analýzy je to úplně jedno. Ty klíče spolu nemají nic společného, na blockchainu to není vidět. Je to hodně o tom, jak to lidi chtějí používat. A pro někoho je prostě jednodušší mít tam prostě víc accountů a jo, že tam vidím firmní účet, něco, co mám v účetnictví, prostě normálně přiznání pro finančák, něco, co jsou mý jako spending money, co někde prostě nevím, šetřím na něco, nebo tak si dám prostě jako bokem. Je to úplně oddělený, říkám, jedno je uvedení v účetnictví, druhý jsou mý jako osobní peníze. A nikdo to jako nedokáže pro trasovat, ale jako samozřejmě z pohledu třeba nějakého security modelu můžu chtít mít víc passphrasí, tak abych prostě vždycky si odemknul tu jednu peněženku, aby tam vidět ty peníze jenom jako na tom jednom účtu a mít to úplně oddělený. Je to opravdu jen o tom, co lidem jako vyhovuje a jaký je jejich konkrétní jako způsob používání. Dobře, děkuji za vyjasnění. Jana Králíková se ptala, zajímal by mě nějaký zážitek z cest, na který rád vzpomínáš? Oblíbené místo na zemi, na co se těšíš v blízké budoucnosti? Kde se vidíš za 10 let? Tak možná ty cesty. Ty seš motorkář, že jo? Pořád jezdíš na motorce jo, ještě? Jo, jo.
Otázku, kde se vidím za 10 let, jsem už zodpověděl předtím, jak rád tuhle otázku mám. Takže nevím, jako vůbec netuším, to dávám tomu flow a jako jo, prostě nevím. A možná v Paraguaji, jako když to tady nepůjde ideálně, tak jako možná v Paraguaji. Jinak rád cestuju, rád jezdím na motorce, už jsem jako vylítaný, že už to není, že bych musel jezdit jako 300 na koleno, ale už je to spíš tak, že to je pro mě jako cestování. Mm-hmm. Rád jezdím rychle, ale zároveň si nějak už víc uvědomuji smrtelnost. Mm-hmm. Takže si myslím, že jsem jako vždycky jsem byl a myslím si, že jsem jako ten takový zodpovědný motorkář, co o tom uvažuje. Ale jako hlavně to pro mě cestování, mám cestovanou jako Evropu, ještě třeba sever Evropy mě hodně láká. Mm-hmm. Tam jsem se ještě jako nedostal, neměl jsem šanci, ale ten jakoby střed, západ, jih mám docela projížděný. Možná pro lidi, kteří rozumí motorkám, co máš za motorku? Mám dva bouráky. Jedno je K1200S, to je z doby, kdy jsem ještě rád jezdil rychle. A teďka mám R1200GS, což je takový jako cestovní enduro, taková ta velká kráva, co se vůbec nehodí do terénu a mě baví s tím jezdit v terénu. A jo, jako nejvíc jsem byl jako v Gruzii, takhle jako na motorkách v terénu, bylo to úplně skvělý, bylo to samozřejmě ta motorka zcela nepraktická, to mě na tom právě bavilo, jo, že jako bych si mohl vzít nějaký lehčí enduro a asi bych se míň netrápil, ale to, jak jsem se tam za ten týden nebo 10 dní prostě naučil s tou motorkou, to bylo neuvěřitelné. Mhm. Mhm. No a takže jako cestování takhle mě baví, samozřejmě času na to moc není. To je jediné, co mě jako mrzí, ale zase dělám jako jiný zajímavý věci, takže jako no, je to jako nelitu. No. Sac Filip se ptal, co je teď náplní Markova života a práce. Vítoš je směřování sil rodina nebo něco dalšího? Jo, určitě rodina, to je pochopitelný, ale jako ta jako Satoš Labs jako obecně je prostě obrovský mentální, jako Satoš Labs je to, jako co, když prostě jsem ve sprše a já potřebuji furt něco vymýšlet a něco prostě špekulovat a tak to je tam, kde se jako realizuju jako totálně pracovně. Tak a nebereš to tak, jako že si to jako odděláš a pak jako budeš žít, jako je to prostě to, co chceš dělat, jako i kdyby si mohl prostě dělat cokoliv, tak budeš dělat stejně jako Satoš Labs. Jo, jako hele, samozřejmě člověk měl za ty roky spoustu krizí, tam je jako, my si to děláme se stykem srandu, že vždycky my to máme jako fázově posunutý, jak je ta nálada jako po nějaký sinusovce se posouvá, tak vždycky, když já jsem úplně totálně vyhořelej, tak zrovna stykma takový to jede karta, takže tady samozřejmě člověk měl za těch 10 let jako spoustu propadů a říkal si to, jestli to má celý zapotřebí. Jo. Hodně i nějaký prostě věci typu security problémy. I tehdy ještě spolem, o půl jsme se nebavili, ale prostě tehdy jsem jako, než to chytli kluci jako z Brains, tak jsem byl jako hodně vyhořelej. Ale overall vlastně vždycky mě to potom nějak jako nakopne a prostě vidím v tom ten smysl. Mm-hmm. A jako mám možnost to nedělat a stejně to dělám. Mm-hmm. Takže to je podle mě taková metrika, že to teda asi mám dělat. A jak vidíš jako tu svoji jako roli v úvozovkách v Satoš Labs do budoucna? Styk už není CTO, že jo, býval CTO, odešel jako od té formální role a je pořád jako tak, že si prostě tak tinkeruje, prostě hraje, vymýšlí. Ty taky nebudeš za nedlouho už CEO, že se zdáš jako tady té formální role, přebere to někdo jiný a co potom vlastně budeš dělat? Jo. Jako takhle, abych nechtěl schazovat stykovou roli v tom, že si jen tam někde hraje v kutlochu a tak. To jako, on je samozřejmě absolutní garant toho jakoby technického, těch věcí. Takhle, já jsem jako historicky jsem dělal jako architekta, jako IT architekta, takže jako takovou tu overall koncept rezoru, jako to jsme samozřejmě vymýšleli spolu, ale já jsem výrazně víc jako high level v tom produktu, plánování, vymýšlení takových těch konceptů a on je výrazně víc
výrazně víc v té technické věci, kryptografii a toho, jak to pak jako reálně bude fungovat. Jo, a já si myslím, že to je velmi dobrá symbioza. My tam máme velký překryv, ale zároveň si nalezeme úplně do zelí. Takže se spolu jako dokážeme o těch věcech jako dobře bavit a jako dobře nám ta spolupráce opravdu funguje. Mm-hmm. Opravdu myslím si, že to není úplně tak častý, že by byl nějaký biznis, kdyby ty lidi se takhle jako doplňovali a zároveň tam jako byl překryv. Že často je to nějaký obchodník a technik, jo, ale my tam máme velký překryv. Mm-hmm. Takže já, jak jsem říkal na začátku, já jsem se stal CEO, tak vlastně, že to jako na mě spadlo. Ale nemyslím si, že jsem na to úplně dobrý člověk, speciálně už tu velikosti firmy tady prostě, jo, nějakých, ten celý holding, nějakých 130 lidí, kontraktoři, zaměstnanci, prostě spolupracovníci, a to ještě nemluvím o věcech jako výroba, jo, to dělá jako subdodavatel, jsou tam desítky lidí, kteří ty trezory jako fyzicky vyrábějí. Mm-hmm. Takže je to už docela velký šelmostroj a já už jako dlouhodobě budujem nějaký, řekněme, management v trezoru, který by právě zasanoval to, na co my se stykem nejsme dobrý. A to je právě ty procesy, prostě ten nějaký people management. Byť nechci si úplně jako pískat, ale spoustu věcí jsme se jako naučili. Jo? Za průběhu těch let byli jsme nuceni se naučit, až vlastně takový jako efekt ten stockholmský syndrom, jakože vlastně už to člověka pak vlastně začne bavit, jo. Že už jako, když vidíš, jaká je to hrůza, že vlastně si v tom najdeš nějakou jako krásu. Takže budujeme jako ten nějaký management, kde ty lidi jako vykrývají ty naše jako nedostatky osobnostní. A je to i vidět, jo, že prostě i ty všechny ty firmy, o kterých jsem mluvil, mají prostě svý CEOs, který jsou za to zodpovědní, ale zároveň jako mají ten hands-on přístup, že to prostě jako reálně dělají. Trezor je v tomhle specifický, že tam já jsem CEO a Stig je samozřejmě spolumajitel, takže do toho jako hodně kecáme. Ale myslím si, že se ten celý jako C-level management teďka jako za poslední, řekněme, 2 roky natolik jako stabilizuje, že uvažujeme o tom, že vlastně i z té role jako CEO vystoupím a že tam prostě už že vlastně skopírujeme to, co funguje v těch jiných firmách, že prostě tam bude normálně profesionální management zodpovědný za to, aby to fungovalo, aby tam byli správní lidi, aby dodávali výsledky, aby měli plány, aby věděli, co dělají a tak. A my si chceme nechat tu roli vlastně těch mozků, který to nějakým způsobem, jo, že... Ty máš nápad, ale od toho nápadu k té realizaci je strašně dlouhá cesta a je to těch 99% úspěchu. Znamená, ty potřebuješ mít ten totálně promazaný stroj těch lidí, na který si můžeš spolehnout, že prostě to dokážou dotáhnout a ty se jako nechceš soustředit na to, aby jako na tu exekutivu, protože ve chvíli, kdy jsem hodně byl ponořen v exekutivě, tak se úplně vyplo to kreativní myšlení. Takže já si slibuju tady od toho právě to, že budeme moc být víc jako high level a vymýšlet právě tu architekturu těch řešení a ostatně tak vlastně vzniknul i Tropic, i Invity, i Vexl, že vlastně byla nějaká jako high level myšlenka a pak se sešel čas a lidi a nápad a začalo se to prostě dělat a tohle je vlastně něco, kde si myslím, že máme tu přidanou hodnotu, že prostě dokážeme takové lidi dávat jako dokupy a dohromady vymýšlet věci, které jsou prostě zajímavé. Mm-hmm. Skvělý. Na závěr nějaké doporučení na knihy, filmy, hudbu, podcasty? Hele, to je těžký téma. Já nejsem úplně člověk, který by stíhal číst. Mrzí mě to, ale už jsem se za to přestal stydět. Protože prostě není čas. Čtu hodně jako utilitárně, když je prostě potřeba něco nastudovat nebo tak. Od podcastu, aby byl v obraze, třeba Stekuj, můžu doporučit. A musím říct, že věci, které teďka spíš čtu, nebo kde se zajímám, že bych opravdu si otevřel knihu a něco čet, je teda spíš téma jako vzdělávání. A nechci říct jako výchova, protože ne, úplně nemám rád, ale jakoby vzdělávání a toho, jakým způsobem třeba syna nebo děti prostě nějak jako
učit, jak jim přidávat znalosti a zároveň zabít nějakou zvědavost, kreativitu, všechny takové věci, které jsou něco úplně jiného, než je prostě český školní systém, což je prostě nějaký mý téma. Jako kdyby se mě zeptal na věci mimo Bitcoin, tak by to pro mě bylo jako vzdělávání. Aha. A to, jak prostě, jak hacknout ten systém, aby prostě z těch lidí nelezli frustrovaný, nesoběstačný, nesebevědomý, prostě lidi je zvyklí poslouchat. No a tam máš jako doporučení nějaký přístup nebo knihu nebo nějaký jako myšlenkový směr? Ale jako úplně takhle, že bych jako takhle vyrazil něco, po co se můžu podepsat, ne. Je to takový, že hodně čtu, zajímám se, kriticky o tom uvažu. Samozřejmě prostě věci typu dřív svoboda učení, ono se to potom jako jo, rozpadlo, ale tak že hodně to řeší prostě nějaký že Urza se s jeho tomu se nesmí říkat svobodu, to má nějaký jiný název. Dům svobodného přístavu, jo. Mm-hmm. Jo, takže tam je nějaká vlna prostě takových anarchistů, který v tom jsou hodně volnomyšlenkářský. Potom věci typu, nevím, děti jsou taky lidi, že jo, Zdeňka Staňková. Jo, hodně si hrajou s nějakým unschoolingem, homeschoolingem, takovýma jako nehierarchickýma způsobama, jako mimo škol, mimo prostě autorit, který jsou jako dosazený. Jo, že já jsem totálně, uznávám autority. Já si myslím, že autority, že člověk nedokáže být jako sám za sebe. Já nejsem takový, že bych jako si myslel, že dokážu všechno hacknout, dokážu děti naučit všechno, dokážu se prostě bitcoiny rozumím, jídlo rozumím, vzdělání rozumím. Jo, vůbec jako to asi nemyslím. Mm-hmm. Jenom si myslím, že ty autority, které momentálně říkají, hele, my jsme autority, poslouchejte nás, nejsou ty autority, které já bych chtěl poslouchat. Mm-hmm. A takže jako tyhle směry, nevím, Zdeňka mě jako docela v tomhle před lety jako hodně ovlivnila, byť už jsem k tomu dneska taky jako výrazně víc skeptický, jo, že prostě žádný extrém není dobrý a beru si z toho, hodně mě to ovlivnilo, ale hledám si v tom nějakou svoji cestu. Jo, skvělý. Nalinkuju všechno, co jsi zmínil. Na Twitteru seš, tam máš dva účty, že jo? Mám. Slash a slash.cz, slyším. Přesně tak. A proč to vlastně odlišil teda? Tak ten slash je čistě bitcoinový globální, spojený s Trezorem, komentu prostě bitcoinový dění. Což jsem teďka už jako dlouho nedělal, protože mám pocit, že to tak nějak jako plyne. Byl jsem hodně aktivní, když byl nějaký Block Size Wars, tak prostě jsem se tam nějak vyjadřoval. Teďka už jsem tam hodně dlouho jako nic nepsal, protože mám pocit, že ty kanály lidi, kteří prostě šíří o světu, vzdělání, jako fungují, to není to můj momentální fokus. Ale mám to tam zaparkovaný, až zase bude nějaký pruser, tak jako abych měl kde se k tomu třeba jako vyjádřit. No a slash.cz je prostě takový, přesně takový, že když si přečtu něco na iDnes a hrozně mě to nasere, tak abych si měl to, kde postěžovat. Mm-hmm. A nemusí to být nutně bitcoinový a je to český. Jo. Takže prostě je takový, jako, co se jinam nevešlo. Mm-hmm. Jo, super. Za mě všechno. Doporučuji sledovat slashe na slash.cz a samozřejmě všechny prostě firmy, projekty, co jsme tady zmínili. Hrozně moc ti děkuju. Je to první český interview asi po necelých 2 letech, takže děkuji, že jsi mě poctil svůj návštěvou. Jako za mě skvělý, jako bavili jsme se tady asi 2,5 hodiny a super vhledy prostě do toho, jak vidíš Bitcoin jako v minulosti, v současnosti, v budoucnosti. Takže děkuji za pozvání. Skvělý. A vám děkuji za sledování, lajkujte, subscribeujte, sdílejte a uvidíme se zase příště. Díky, ahoj. Děkuji za poslech Stekuj.cz podcastu. Podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, brains.com, těžba bitcoinu a provoz slashpoolu a také firmou biomasíčko.cz. Na stránkách biomasíčko.cz můžete zadat promokód STEKUJ a dostanete 10% na váš první nákup pořádného hovězího. Děkuji, sledujte mě na STEKUJ.cz na Instagramu, přihlašte se k odběru mého newsletteru a samozřejmě k odběru na kanálu YouTube STEKUJ.cz. Díky a zase příště.